Hezký dobrý večer, vážení a milí posluchači, posloucháte Svobodný vysílač CS, ze kterého vás zdraví Vítek, jako vždy každé pondělí, středu a pátek od 19 hodin. V sobotu 14. července 2018 se konala celorepubliková konference hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie. Tato celostátní v pořadí už pátá konference byla stěžejní před komunálními volbami i senátními volbami 2018, které se budou konat 5. a 6. října tohoto roku, a byla proto velmi sledovanou. Protože na Svobodném vysílači se každé pondělí od 19 hodin představují jednotliví poslanci SPD, kteří artikulují témata zastřešující města a obce jednotlivých regionů, které tito poslanci reprezentují, ani my jsme na této zásadní konferenci nemohli chybět. Proto jsme se v sobotu 14. července vypravili na Pankrác, nikoli do místní věznice, ale do konferenčního centra City, abychom vám zprostředkovali průběh této konference. Tohoto jednání se mělo zúčastnit 162 delegátů, za každý kraj bylo vyslaných 10 delegátů a zbytek tvořilo 22 poslanců hnutí. Nakonec se tu sešlo 151 delegátů. Na jednání SPD pozvalo také prezidenta České republiky Miloše Zemana, který ale zaslal delegátům pouze videozdravici. Tato konference byla v pořadí pátou a jak jsem zmínil, šlo tady o jakési ujednocení a formování jednak témat, se kterými hnutí SPD bude vstupovat do komunálních i do senátních voleb tohoto roku, ale také odhlasování kandidátů jak na úrovni komunálu, tak i senátu. Lídr hnutí Svoboda a přímá demokracie a místopředseda sněmovny Tomio Okamura v sobotu na této volební konferenci v Praze obhajoval poprvé od vzniku uskupení před 3 lety svou funkci. Jen pro připomenutí, Tomio Okamura se stal předsedou hnutí SPD 4. srpna 2015. Snažili jsme se samozřejmě odchytit i několik poslanců, jak těch, kteří už na SVCS vystoupili v rámci kampaně do komunálních voleb každé pondělí, nebo i těch, kteří u nás teprve vystoupí. Tak uvidíme, koho se nám poštěstí odchytit. A těchto poslanců jsme se zeptali na několik zásadních otázek, co jsme mohli očekávat od této konference. Samozřejmě program této konference se stával z veřejné a neveřejné části. Na té veřejné části došlo po odhlasování programu ke zdravici prezidenta Miloše Zemana, také vystoupení hostů v rámci Hnutí pro Evropu národů a svobody, Movement for Europe of Nations and Freedom, šlo konkrétně o předsedu této evropské frakce v Evropském parlamentu Gerolda Anemance a také poslance Evropského parlamentu, člena Národního shromáždění, dříve známé jako Národní fronty z Francie, Žila Levertona. A v neposlední řadě jsme také slyšeli zprávy předsedy, místopředsedy a členů předsednictva SPD. V neveřejné části došlo k volbě orgánů hnutí SPD a byly také schváleny návrhy usnesení konference. Dozvěděli jsme se například, že došlo k obměně předsednictva SPD, kdy se Miloslav Rozner rozhodl nepokračovat v této funkci a místo něj byl zvolen Radovan Vích z Libereckého regionu a zbytek předsednictva, tedy Tomio Okamura, Radim Fiala, Jaroslav Hulík a Radek Rozvoral, zůstávají dále. To všechno konec konců za chvilku uslyšíme. Na programu toho bylo skutečně mnoho, proto už se ničím nezdržujeme a pojďme se vypravit do budovy konferenčního centra City na Pankráci na Strži, kde jsme se akreditovali zhruba něco kolem 10:30 dopoledne a ve 12 hodin, tedy v pravé poledne, byla konference zahájena. Tak, dobrý den. Dámy a pánové, vítám vás na 5. celostátní konferenci hnutí SPD. Scházíme se každoročně a myslím, že zvlášť po minulých parlamentních volbách máme co slavit. Máme za sebou 3leté velmi úspěšné období, kde jsme dokázali udělat vynikající politické výsledky a vítězství. Dovolte, abych vám řekl, že je to hlavně vaše zásluha a zásluha lidí v regionech celé České republiky, které zde dnes reprezentujete. Proto je mou milou povinností a ctí přivítat vás na dnešní konferenci jako první. Dále samozřejmě bych chtěl přivítat člověka, za kterým jsme všichni stáli, za kterým jsme všichni veslovali vstříc tady těm politickým úspěchům, a to není nikdo jiný než předseda našeho hnutí Tomio Okamura. Dále bych chtěl také přivítat členy našeho předsednictva, a to je Jaroslav Holík, Radek Rozvoral, Miloslav Rozner.
ale my ve světě a hlavně v Evropě nejsme sami. Jsme součástí velkého vlasteneckého politického proudu, který politicky vítězí v celé Evropě. Jmenuje se to Hnutí národů a svobody. Je to hnutí, které je zastoupeno téměř ve všech zemích Evropy. Jenom si můžeme připomenout politická vítězství Matteo Salviniho v Itálii, Hanse Christiana Stracheho v Rakousku, kteří jsou vicepremiéry nebo ministry vlád. Můžeme si připomenout velkou bojovnici za vlastenectví ve Francii Marine Le Pen. A tyto státy, tyto hnutí v těchto evropských státech zde budou dnes zastupovat naši evropští hosté. Dovolte, abych je mezi námi přivítal a hlavně, abych vám řekl, abyste velmi dobře poslouchali jejich projevy. Abyste je pokusili srovnat s tím, co u nás čtete v médiích, v tisku a podobně. Abyste věděli, že v tom nejsme sami a já se na ty jejich projevy velmi těším. Jeden z těchto lidí je ještě na cestě z letiště a není to nikdo jiný než předseda Evropské frakce Hnutí národů a svobody Gerolf Anemans. Je to člověk, který vystřídal ve vedení celoevropského hnutí, jak říká třeba Matteo Salvini, také Ligi Lig. Marine Le Pen, která odešla z Evropského parlamentu a kandidovala, uspěla ve volbách přímo do francouzského národního parlamentu, takže z toho důvodu došlo k této změně. Ale francouzskou Front National zde bude dnes zastupovat šéf delegace francouzských europoslanců v hnutí Evropa národů a svobody a je to Gilles Le Breton. Dovolte mi v neposlední řadě také přivítat média, které přišly na dnešní naší konferenci. Já si myslím, že je to pro nás velmi důležité. My potřebujeme říct lidem, jak to s námi skutečně je, že ty neomarxistické přívlastky o extremismu nejsou pravda a lidé jim už přestávají věřit. A aby slyšeli opravdu, jaký je náš program a co chceme a co představujeme. Nedokážu si představit, že by naše dnešní konference vlasteneckého hnutí Svoboda a přímá demokracie začala něčím jiným než českou hymnou. Takže prosím, povstaňte a poslechneme si českou hymnu. Než se dostaneme k projevům a ke konkrétním věcem, které máme v dnešním programu, je potřeba, abychom udělali několik technických hlasování, kterými se musíme dohodnout a rozhodnout, jak budeme dnes postupovat. Takže bod číslo 2 v dnešním programu, program máte všichni ve svých složkách, je určení zapisovatele a ověřovatele. Tak, ještě bych chtěl přivítat předsedu hnutí Evropa národů a svobody, Gerolfa Anemance.
Tak a plynule přecházíme k bodu 3. Bod 3 bude volba komisí, návrhové, mandátové a volební. A ještě si prosím doplňte, že v tomto bodu 3 schválíme návrh jednacího a volebního řádu, který máte ve svých složkách. Budeme pokračovat dál a bodem 4, jak vidíte, bude schválení návrhu programu. Tak po schválení návrhu programu, kterým se teď probíráme, je to bod číslo 5, je to zdravice prezidenta České republiky. My jsme s panem prezidentem jednali, on nám poslal zdravici, kterou si zde promítneme. My budeme pokračovat bodem číslo 5 a já bych požádal režii, aby nám pustila zdravici prezidenta České republiky Miloše Zemana, který dnes bude na té konferenci s námi prostřednictvím právě této zdravice, a všechny vás srdečně zdraví. Takže prosím. Vážení kolegové strany Svobody a přímá demokracie, přeji úspěch vaší volební konferenci. Budete vybírat kandidáty, kteří v mnoha směrech rozhodnou nejenom o úspěchu vaší strany, ale o úspěchu celé České republiky. Dívejte se prosím velmi pečlivě na to, kdo byl úspěšný i v minulém životě, kdo zasadil strom, nebo postavil dům, nebo splodil dítě. Kandidáti, za nimiž zatím není vůbec nic, tedy ani to dítě, mají menší naději na úspěch než ti, kteří už něco v životě dokázali. Ještě jednou přeji vaší volební konferenci plný úspěch. Tak, já za nás všechny děkuji prezidentu České republiky za tuto zdravici, kterou pro nás natočil, a budeme pokračovat dál bodem 6. Myslím si, že je to pro nás všechny zajímavý bod, protože jsme opravdu ušli velký kus cesty, byť jen za 3 roky. A jak jsem řekl, bude to zhodnocení nás všech, vás všech, naší společné práce. A kdo jiný by měl být tím, kdo nám řekne svoje pocity, svoje zážitky z politických kampaní, z tohoto boje za spravedlnost, za vlastenectví, než předseda našeho vlasteneckého hnutí Tomio Okamura. Vážení hosté, vážené dámy a pánové, drazí přátelé, dovolte mi všechny vás přivítat. Chci poděkovat za účast také našim váženým hostům z partnerských evropských stran, předsedovi frakce Evropa národů a svobody v Evropském parlamentu, belgickému europoslanci Gerolfovi Anemansovi, a dále francouzskému europoslanci za Front National panu Gillesovi Lebretonovi. Hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD je pevnou součástí frakce vlasteneckých parlamentních stran a hnutí evropských zemí a společně prosazujeme svobodu a suverenitu našich národů. Chci také poděkovat za zdravici prezidentu České republiky Miloši Zemanovi. Pan prezident vždy vystupoval jako náš respektovaný politický partner a naše hnutí ho zcela správně přes určité politické názorové rozdíly podpořilo v prezidentských volbách. Po 3 letech od založení už jsme politická síla. Přesto, že se ještě nedávno snažila namluvit veřejná, mediální a takzvaná politická elita našim občanům opak. Jsme na politické scéně silou
za kterou nestojí političtí kmotři. A nemáme na svém politickém účtu rozkrádání miliardových veřejných hodnot, korupci, politické podvody, spackané a zločinné zákony proti lidem nebo vlastizrádné jednání proti zájmům naší země. Jako jedni z mála prosazujeme skutečnou a občany kontrolovanou demokracii. Jako jedni z mála máme jasně čitelnou politickou vizi. Demokracii postavenou na exekutivě, která vládne podle zákonů, které navrhuje a schvaluje parlament, chceme doplnit o hegemonii občana voliče. Přímá volba a odvolatelnost politiků sváže ruce stranickým mafiím. Zákon o všeobecném referendu umožní dát občanům zásadní slovo v rozhodování o budoucnosti své a celé země. My náš program nesestavujeme jako takzvané strany hlavního politického proudu podle toho, co jim poradí marketingové agentury. Náš program vychází z vize, jak by měl vypadat spravedlivý stát, který skutečně hájí zájmy občanů a naši národní a kulturní identitu. Stát, který bude schopen se postavit i zájmům globálních finančních spekulantů. Pan prezident kdysi nahlas za nás všechny pojmenoval princip, na kterém bychom měli konat. Tato země je naše. Je naše. A proto máme právo jako občané v referendu přímo rozhodovat. Je naše. A proto také, pokud chceme, jen my můžeme rozhodovat o mezinárodních závazcích, které se týkají naší suverenity. Je naše a máme právo rozhodovat, zda a komu dovolíme v naší zemi s námi žít. Dovolím si výrok pana prezidenta doplnit, aniž bych změnil jeho smysl. Máme také zásadní odpovědnost k tradicím a hodnotám, které nám zanechali naši předkové. Zásadní odpovědnost máme také k příštím generacím. Jsme odpovědní za to, že budou žít v České republice, která je dědictvím našeho národa, a ne v multikulturní provincii globálního světového pořádku. Tato země nepatří jen nám, ale i našim předkům a je také dědictvím našich dětí. Letos si připomínáme z té výročí vzniku obnovy naší suverenity. Prezident Masaryk, zakladatel naší novodobé státnosti, měl vizi Československa jako středoevropského Švýcarska. Byla to vize země s přímou demokracií a země, která důsledně hájí svoje existenční zájmy. Dnes bohužel takovou zemí nejsme. Většina našich zákonů je diktována z Bruselu a naše schopnost suverénně hájit naše zájmy je mizivá. Suverenita, svoboda a demokracie. Tak bychom mohli do tří slov shrnout podstatu politického úsilí našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD. Máme 3 roky od založení. Do našeho hnutí se přihlásilo na 13 000 občanů České republiky, registrovaných členů a příznivců. Je zde třeba připomenout lži médií o hnutí, které nemá členy. Uspěli jsme v krajských volbách a dosáhli jsme více než 10% výsledku ve volbách do poslanecké sněmovny. Máme 22 poslanců a jsme jedna ze 3 politických stran, pouhých 3 politických stran, která má poslanecké zastoupení ve všech krajích naší republiky. Tam, kde jiné strany utrácely 10 a 100 miliony, my jsme šli v kontaktní kampani za lidmi a říkali jim pravdu. Lidé stále více používají selský rozum a ignorují lži. Ukazuje se, že lidí, co se už nenechají manipulovat propagandou a přemýšlí vlastní hlavou, přibývá. To je pro nás dobrá zpráva. A na nás je pracovat tak, aby zdravý rozum skutečně velel volit SPD. Jméno SPD nedělám jen já, nebo naši poslanci a zastupitelé. Je to osobně každý, kdo se k nám hlásí, ať jako člen nebo volič. Je to také jeden každý z vás v tomto sále. A já vás prosím, buďte ve svém okolí těmi nejlepšími, protože nejste soukromé osoby, jste členové a představitelé našeho silného hnutí. V poslanecké sněmovně máme 22 poslanců a navzdory tomu, že tu není tolik, abychom ostatní přehlasovali, daří se nám prosazovat náš program a naše priority. V prvním čtení
nám prošel náš návrh zákona o referendu, ve kterém mohou občané rozhodovat o čemkoliv, co neodporuje ústavě. Navzdory mýtům, které šíří média a někteří politici, je náš návrh jediný, který je v souladu jak s naší ústavou, tak i s ústavní praxí minulosti. Toto nejsou má slova. Když poslanci z hnutí ANO a ČSSD uspořádali letos ve sněmovně seminář na téma zákon o referendu, kterou jsem se také osobně zúčastnil, tak na něm svůj názor přednesli tři prestižní odborníci na ústavní právo, mimo jiné z Karlovy univerzity, respektive dva z těch tří byli z Karlovy univerzity. A všichni tři se shodli na tom, že jediný návrh SPD vyhovuje ústavním principům a také to veřejně na mikrofon na tomto semináři sdělili. Jakékoliv omezování možnosti hlasovat o některých tématech totiž odporuje ústavě, která jasně říká, že občané mohou hlasovat přímo. A tato slova českých nejlepších ústavních expertů slyšeli na vlastní oči, jak exministrině spravedlnosti Válková z hnutí ANO, tak exministrině paní Valachová ze strany ČSSD. A teď se podívejme, jak reálně konají. Bohužel, některé strany v parlamentu, včetně vítěze, voleb tuto možnost odmítají. Chtějí připravit zákon o referendu v okrájené podobě. V podobě, která neohrozí zájmy Bruselu nebo Berlína. Bojí se skutečných vládců naší země, tedy občanů. Všiml jsem si ve sněmovně opakovaně jedné pozoruhodné věci. Že čím víc některé strany, politologové a novináři vykřikují něco o demokracii a nálepkují se jako demokratické, tak tím více ve skutečnosti tito lidé proti skutečné demokracii bojují. Přitom umlčovat jiný názor a znemožňovat jeho demokratické prosazení jen z obavy, že ten můj nevyhraje, to je vrcholně protidemokratické. A snaha o co nejméně kontrolovatelnou vládu elit je opakem demokracie. Naše vize prosazení demokracie je v nesměřitelném rozporu s těmi, kdo považují Českou republiku pouze za území s omezenou suverenitou. Území, kde se má český národ změnit v multikulturní spotřebitele a pracovní sílu. Je to protidemokratické a jde o snahu maximalizovat moc nadnárodních finančních korporací a vytvořit nekontrolovatelnou vládu elit maskovanou takzvanou liberální demokracií. Tady je skutečné nebezpečí totalitarismu a tendence k elitářskému fašismu. Navíc ovládaný mocenskými skupinami ze zahraničí. Prostřednictvím neziskových organizací s politickým programem financovaných ze zahraničí prorůstá jejich vliv do státní správy a médií. Jakékoliv vlastenectví, jakákoliv zmínka o suverenitě, rozhodování všech nás občanů je uvádí vzuřivost. Média se nám snaží namluvit, že společnost rozdělují lidé, jako například náš pan prezident. Člověk se až diví, jak může někdo tak odporně a bezostyšně lhát. Každý, kdo projeví svobodný názor mimo přípustný ideový proud, je dnes napaden způsobem, který má obdobu snad jen časech normalizace. Je vystaven lžím, urážkám a skutečné nenávisti. Když upozorňujeme na nebezpečí ideologie islámu, jsme napadáni stejně jako svého času Karel Čapek, když upozorňoval na nebezpečí fašismu v Německu. I tehdy média svalovala vinu na oběti této nenávisti. Po ovoci poznáte je, jak stojí v Novém zákoně. Pokud někdo neuznává výsledky demokratických voleb, pokud někdo odmítá, aby lidé o své zemi rozhodovali sami, prostě na to nejsou prý dost kvalifikovaní nebo jsou prostě pro něj lůza, pak to není demokrat. I kdyby si tak říkal, jak říkal blahé paměti Karel Kryl, nevěř ostnatému drátu, i kdyby se stokrát tvářil jako růže. Vážení přátelé, milé dámy a pánové, bezesporu každého z nás rozdělují tisíce různých názorů na jednotlivá běžná témata. To, co nás spojuje, je snaha o skutečnou demokracii, snaha o zachování suverenity naší země a našeho národa jak fyzicky, tak kulturně, jako národa, který patří k těm, kteří utvářeli podobu celoevropské a světové kultury. Možná se to mnohým bude zdát nadnesené, ale pravdou je, že si dnes ani neuvědomujeme, že celý svět vyrábí a prodává nábytek, jehož původní design navrhovali architekti Halabala nebo Navrátil. Na celém světě se pije ze sklenic navržených sklárnou Moser,
a ve filmech doslova zlidověla znělka přistání Američanů na Měsíci z Dvořákovy Novosvětské. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, nejsme národ a země, která by si zasloužila zmizet a splynout v nějaké beztvaré odnárodněné Evropě. Jestliže na jedné straně tento postoj vzbuzuje u současných tzv. Elit skutečně vášnivý odpor, pak musím říct, že v obraně našeho názora a jeho tradic, v obraně evropské Evropy a jejich tradic, se nebojí zastávat stejný názor také velká část katolické či pravoslavné církve. A to navzdory tomu, že nás dělí názor na kvalitu a spravedlnost zákona o církevních restitucích. Zde zastáváme názor, ať majetek dostane ten, kdo prokáže oprávněný nárok. A pokud jde o financování církví, tak si myslíme, že církve by měly být odděleny od státu a občané by měli mít možnost své církve, případně jiné bohulibé instituce, financovat prostřednictvím daňových asignací. Ostatně je to model z mnoha nejvyspělejších západních zemí světa. Zcela otevřeně se tady hlásím k názoru, že v naší zemi nemají a nesmí mít místo ideologie, jako je islám. Jejich staletým cílem je mocenské a ideologické ovládnutí světa, potlačení svobody a lidských práv a přeměna svobodných občanů na otroky islámu. Ve své zemi, ať si propaguje každý, jak chce a co chce, každý slušný člověk je u nás vítaný host. Jeho náboženské a politické přesvědčení je ale jeho soukromá věc a šíření islámské ideologie si v naší zemi rozhodně nepřejeme. Pokud chceme zachovat v naší zemi svobodu vyznání, svobodu slova, právo na rovnoprávnost občanů bez ohledu na náboženství nebo pohlaví, pak není ani jiné volby. Svoboda jednoho končí tam, kde začíná ohrožovat svobody druhých. I proto jsme jako jeden z klíčových zákonů ve sněmovně za naše hnutí SPD navrhli zákon, který trestá propagaci nejen hnutí jako dnes, ale nově také ideologií, které jsou nenávistné a potlačují lidská práva, demokracii a svobodu. Asi nikoho nepřekvapí, že naši takzvaní liberální demokraté se v parlamentu shodují v nesouhlasu na trestání propagace nenávistných ideologií. Stejně jako nesouhlasí s přijetím demokratického zákona o referendu. Ideologie, které potlačují lidská práva a demokracii, jim až tak nevadí, nebo se tváří, že to není žádný problém. Dalo by se to nazvat kolektivní slepotou, kdy na jedné straně tyto skupiny křičí, jak Putin, diktátor, potlačuje svobodu, když soud trestá úchylné členky skupiny Pussy Riot za hanobení pravoslavného chrámu a bagatelizuje islámské diktatury, které by tuhle perverzní partu v případě, že by to zkusili v jejich zemi, umučili tím nejkrutějším způsobem. Překvapuje mě, jak touhle slepotou trpí lidé, jejich způsob života bez Boha, bez národa, bez hodnot, by je dovedl v islámské zemi na střechu mrakodrapu, odkud by je svrhli třeba za homosexualitu, nebo je ukamenovali, bičovali nebo stěli za bezvěrectví, nevěru nebo jiné delikty. Milé dámy a pánové, na obranu zmíněných svobod máme dnes nejen 22 poslanců, ale také tisíce členů a statisíce voličů. V lednu se nám podařilo ve sněmovně prosadit usnesení k takzvaným dublinským úmluvám, což jsou evropské azylové zákony či pravidla. A zavázali jsme tak, díky aktivitě SPD, vládu nepřijímat nic, co by vedlo k nekontrolovanému přísunu migrantů do naší republiky. A vláda se podle toho musí řídit. Ostatně vzpomeňme, co stejní politici v čele s Andrejem Babišem či zástupci ČSSD říkali do té doby. Takže vidíte, jak je práce SPD ve sněmovně důležitá. A před pár týdny jsme prosadili podobné usnesení. V něm se díky naší aktivitě sněmovna ohradila k jednání zástupců Babišovy vlády o migraci v Marrakeši. A opět se díky aktivitě SPD podařilo dát vládě mantinely v jednání tak, aby jednala ve prospěch našich občanů. Během těch zhruba 9 měsíců práce ve sněmovně jsme podali řadu zákonů. A dokonce některá média musela otevřeně přiznat a napsat, že SPD je ohledně legislativní práce nejaktivnější stranou. Ano, prosazujeme naplno náš program a slibujeme, že nepolevíme ani do budoucna.
A musím říct, že mnohé politické konkurenty jsme často nepříjemně překvapovali naší připraveností a odborností. Protože když s námi přišli jednat například o zákonu o referendu nebo zákonu o přímé volbě a odvolatelnosti starostů, což jsou naše návrhy zákonů, byli velmi nepříjemně překvapeni zprávou, že máme zákony nejen napsané, ale už jsme je i podali v paragrafovaném znění do sněmovního systému. V tomto směru jsme zúročili naše parlamentní zkušenosti z minulého volebního období, i když jsme historicky nejmladší stranou ve sněmovně, mladší než Piráti. Tak od prvního dne pracujeme ve sněmovně profesionálně a naplno. Z těch klíčových zákonů, které si zaslouží připomínku, to je i náš návrh zákona o majetku České republiky, který výslovně stanoví, podle našeho návrhu, že majetek musí být využíván účelně a hospodárně a odpovědné osoby ho musí spravovat vždy s péčí řádného hospodáře. Což jinými slovy konečně umožňuje dovozovat přímou osobní hmotnou a trestní odpovědnost všech, kdo nakládají s veřejným majetkem, včetně politiků. A tento náš zákon je dnes už ve druhém čtení. A je tu naděje, že bude přijat. Pan prezident ve sněmovně mluvil o tom, že největší rezervy má stát v úsporách. A právě tento náš zákon směřuje přesně k tomu, aby stát hospodařil na maximum efektivně. Je třeba říci, že naopak marně jsme bojovali za to, aby malí živnostníci do obratu 1 milion korun ročně nemuseli mít elektronickou evidenci tržeb. A místo toho jsme navrhovali pro ně zavést paušální daň, jako je tomu v Německu. Návrh Babišova vláda odmítla, jelikož otevřeně nepodporuje malé živnostníky, na rozdíl od nás. Usilovně také prosazujeme legislativní změny ohledně pomoci lidem v dluhových pastích. A bojujeme za změnu špatně nastaveného systému kolem exekucí. A jak je známo, i díky hlasům poslanců SPD se budou zvyšovat důchody, i když víme, že je to pořád málo. Chceme také zásadně zvýšit podporu pracujícím rodinám s dětmi. V našem úsilí v co největší podpoře slušných a řádných lidí budeme i nadále pokračovat. Tento týden vznikla vláda, která je koalicí hnutí ANO, ČSSD a KSČM. Je to vláda povolená Bruselem a Berlínem. Je lež, že jsme uraženi, protože v koalici s hnutím ANO není SPD. Nikdy jsme o koalici nejednali. Nabídli jsme hnutí ANO možnost podpory vlády odborníků, které by hnutí ANO nominovalo za podmínky, že taková vláda podpoří a prosadí naše programové priority. Neustoupili jsme od požadavku na reálný a účinný zákon o obecném referendu. Proto tato podoba vlády nevznikla. Dnes si hnutí ANO myslí, že přebere naše programové cíle a bude je realizovat společně s ČSSD a KSČM. Je to omyl. Realita bude jiná. Premiér Andrej Babiš bude chtít vládnout sám pod dohledem Berlína a Bruselu. Náš zásadní programový cíl je naprosto jiný. Chceme, aby v této zemi vládlo 10 milionů našich občanů bez Bruselu a Berlína. Vláda zkouší převzít naše teze k migrační krizi. Bude to ale marné. Velmi brzy občané zjistí, že jde jen o falešný manévr. Premiér Andrej Babiš mluví jinak ráno a večer a jinak mluví v Praze a v Bruselu. To si již lidé všimli. Mluví tak, jak potřebuje a jak ho naučil biznis. Česká republika ale není podnik a potřebuje delší vizi, než momentálně uklidnit veřejnost a zároveň nerozšířit elity v Bruselu. Imigrace je plán Evropské unie na likvidaci národních států. Není zde kompromis a z podstaty fungování Evropské unie jde o jejich program. Nakonec přes politické manévry zůstanou pouze dvě možnosti. Kapitulovat nebo říct jasné ne. Se všemi důsledky konfliktu s elitami Evropské unie. Vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM zvolí kapitulaci. Budeme postaveni před zásadní volbu podvolení nebo odporu. Bude to historická volba z hlediska naší existence českého státu, svobody
a demokracie. A SPD je dnes jediná politická síla, která má v této otázce zcela jasno. Hnutí SPD nebude hysterická opozice k vládě. Budeme přísná a tvrdě pracující opozice, která ctí ústavní zvyklosti a podpoří jednotlivé věci, které budou v souladu s programem našeho hnutí nebo s momentální potřebou naší země. A naplno budeme nadále prosazovat náš program, aby měli slušní lidé více peněz, bezpečí a spravedlnosti. Jak jsem uvedl v úvodu, hnutí SPD je pevnou součástí frakce evropských parlamentních vlasteneckých stran. S velkou odpovědností se připravíme na volby do Evropského parlamentu, které budou příští rok v květnu, a budeme koordinovat svoji práci s našimi kolegy v partnerských stranách, mezi které patří například sousední rakouští svobodní. Musíme ve volbách do Evropského parlamentu posílit a pokusit se blokovat šílený projekt evropské integrace pod názvem Evropská unie, který vytvořili neomarxisté. Neomarxisté klanící se monumentu Karla Marxe. Je to projekt regulace svobody, koncentrace moci a likvidace národní identity a suverenity. Chtějí nás jakoby osvobodit od naší kultury, tradice a hodnot. Popírají stovkami let vytvořené hodnotové rozdíly. Rozdíly dobrého a špatného, pravdy a lži, z prostoty a kultury. Imigrace je pouze malá, avšak zásadní součást tohoto projektu. My v SPD ale nechceme jen bourat, ale nabízíme vždy zároveň reálnou pozitivní alternativu. Ve spolupráci s evropskými vlasteneckými stranami musíme přivést k životu projekt nové spolupráce. Spolupráce definující společné zájmy evropských zemí, ale respektující jejich suverenitu. Vážení přátelé, máme před sebou důležitou a zásadní politickou zkoušku. Čekají nás letos v říjnu komunální a senátní volby a naše hnutí má jasný cíl. Chceme dokázat, že máme schopné a aktivní členy a příznivce, kteří dokáží řešit místní problémy lidí a brání jejich zájmy na vedení měst a obcí. Je to velká zkouška pro naše regionální kluby a chci zde jasně slíbit, že udělám maximum pro to, abych pomohl našemu politickému úspěchu i v těchto volbách. Chci vám poděkovat všem za spolupráci a podporu v těžkých začátcích hnutí. Přeji nám všem radost i sílu pracovat tak, jako doposud. Čekají nás velké politické bitvy. Bitvy, které svedeme v zájmu lidí, kteří chtějí poctivě pracovat, férově podnikat a slušně žít. Svedeme je v zájmu našich rodin, které chtějí mít zdravé a vzdělané děti. Svedeme je v zájmu důstojného života našich seniorů a zdravotně postižených spoluobčanů. Společně nemůžeme prohrát. Chceme svobodnou, demokratickou a suverénní Českou republiku, která je dědictvím českého národa. Děkuji za pozornost. Nyní požádám o vystoupení místopředsedu našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie Radima Fialu. Vážení členové, vážení přátelé, vážení hosté, dámy a pánové. Dnes na této konferenci se scházíme s významným cílem. Máme za sebou 3 roky života našeho hnutí a dnes máme dát mandát vedení hnutí na další 3 roky. Nelze se nepodívat zpět a nelze si nepřipomenout některá fakta. Začínali jsme v jedné kanceláři s drobnými finančními dary na účtu. Nestáli za námi žádní významní sponzoři a podporovatelé.
Přesto jsme vybudovali politické hnutí, které je dnes pevně ukotvené u voličů v České republice. Klademe si otázku, proč se nám to podařilo? Podařilo se to proto, že jsme přišli se skutečným politickým programem. To není žádná politická fráze. České politické strany jsou bez reálného politického programu. Česká politika přestala existovat. Zmizelo tradiční dělení na pravici a levici. Na základě falešných volebních slibů soutěží politické strany o prebendy a posty ve státní správě a rezignovali na ambici přinést lidem skutečnou změnu a nastavit ničení svobody, demokracie a suverenity České republiky. Celé dnešní politické spektrum se smířilo s nástupem globální totality. Ta nepřichází tak, jako staří soudruzi, s dupotem a revolučním zvratem. Přichází postupně, blíží se do našich životů. Už lidem sugerovala i řadu věcí, nad kterými by se naši dědové smáli. Lidé věří, například, že zbohatnou, když si půjčí peníze. Začínají věřit, že rodina není táta a máma. A začínají věřit, že svoboda je, když nemám žádné povinnosti. Smířují se zvyšováním regulací, byrokracie a neustálé kontroly, která proniká do všech součástí našeho života. Úroveň byrokratické šikany již přesáhla stav před rokem 1989. Stát začíná zasahovat do všech stránek života lidí, včetně života rodin. Právě mladé pracující rodiny jsou terčem jeho přezírání a sociální diskriminace. Proč se to děje? Protože rodina, obec a národní stát jsou zásadním prostorem, kde se může budovat svobodná a demokratická společnost. Lidé manipulovaní médií pomalu hledají pravdu. Pravdu o budování světového globálního řádu, jehož cílem je individualizace společnosti. Jedinec zbavený kulturní, národní identity a vazeb rodiny bude hříčkou médií a jeho cena bude jen dvojí. Cena spotřebitelské jednotky a cena pracovní síly, která bude makat na zisky nadnárodních korporací. Systém, který potřebuje zničit přirozené hodnoty a nahradit je hodnotami novými. Tento globální svět je postaven na ideologii neomarxismu a je budován v zájmu nadnárodních finančních spekulantů. Oporou jsou mu média a široká síť neziskových organizací. Mluví o liberální demokracii, ale ve skutečnosti realizují diktaturu pozitivně diskriminovaných menšin. Současná podoba Evropské unie je dílem těchto plánů. Mráz dnes nevane z Moskvy, ale z Bruselu. Kromě nestability způsobené imigranty nám může současná politika Evropské unie přinést reálné nebezpečí konfliktů a válek. Naše hnutí je těmto plánům v zásadní opozici. Je nutné vysvětlovat tento politický a ideový základ našeho hnutí. Svoboda a přímá demokracie je neslučitelná s tímto globálním multikulti rájem na dluh, který nám nabízí. Žádná politická strana ani hnutí dnes nemá odvahu popsat tento základní problém naší země. Mluví tak, jak my jsme mluvili před 3 lety, ale celá ta situace se samozřejmě posouvá. Nová vláda České republiky nevyřeší žádný zásadní problém. Je to vláda vznikla na základě jediné motivace. Motivace vládnout. Je to vláda odsouhlasená v Bruselu i v Berlíně. A bude to vláda nestabilní, kde především komunisté budou brblat, ale nakonec ohnou záda. Bude uklidňovat a uplácet voliče sliby a dluhy. Vrací se do ní litiový ministr a tak je jasné, že to bude vláda poslušná zájmům nadnárodních společností. Vážené dámy a pánové, na dnešní konferenci stojíme na konci 3leté mise vedení hnutí. Dovolte, abych zde poděkoval všem kolegům předsednictvu a všem vám členům a příznivcům za spolupráci. Byly to mimořádně úspěšné roky
a nebojím se říct 3 roky opravdu velkých politických úspěchů. Tyto úspěchy musíme dovršit důstojným výsledkem v komunálních volbách a dokončením budování struktury a politické kultury uvnitř našeho hnutí. Výsledek komunálních voleb do značné míry ovlivní kvalita práce v regionech. Parlamentní volby se daly řídit centrálně, ale komunální volby jsou do velké míry věcí vaší aktivity a schopností spolupracovat. Na komunální úrovni musíme ukázat, že máme lidi schopné řešit místní problémy a starosti lidí. Komunální politika nám musí připravit i další politické kádry, neboť to je skutečná a základní škola politické práce. V roce 2019 musíme dokončit budování struktur hnutí vytvořením oblastních a místních klubů. Ve stejném roce musíme zvládnout volby do Evropského parlamentu. Na tomto místě musím odmítnout teorie o tom, že tyto volby máme ignorovat, neboť jsme proti Evropské unii. Právě naopak. Opak je pravdou. Ve spolupráci s partnerskými stranami musíme dosáhnout co nejlepšího výsledku. Dnes již na této věci koncepčně pracujeme. A dovolte, abych zde vyjádřil přesvědčení, že tyto volby vyhrajeme. Vážené dámy a pánové, byl bych falešně skromný, pokud bych neřekl, že jsem pyšný na dosažené výsledky hnutí a že se k ním také hlásím. Náš regionální klub v Olomouckém kraji se usnesl, že delegáti navrhnou jako předsedu hnutí Tomia Okamuru, lídra, který vyhrál. Patří mu naše poděkování s velkým P. Dále jsme se shodli na naší regionální konferenci v Olomouckém kraji, že podpoříme do kandidáty do předsednictva, které navrhne Tomio Okamura jako své spolupracovníky. Pokud budu mezi jimi navrženými kandidáty, tak kandidaturu rád přijmu. Nabídnu Tomiovi 2 věci. Svou práci pro hnutí a také podporu v jeho vedení hnutí. Věřím tomu, že do dalších 3 let vstoupíme silní a akceschopní. A budou to další 3 roky politických vítězství. Přidáme se k našim kolegům v Rakousku, kteří jsou součástí vlády. V Itálii Matteo Salvini. A navážeme na politiku maďarského premiéra Viktora Orbána. Ať žije suverénní Česká republika. Děkuji za pozornost. Děkuji a jako dalším, kdo vystoupí se svou zprávou, je člen předsednictva a místopředseda poslaneckého klubu, poslanec Radek Rozvoral. Vážený pane předsedo, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážené dámy, vážení pánové, milí přátelé a kolegové, vážení hosté. V úvodu mého vystoupení mi dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítal. Vy, co jste zde přítomní, zastupujete své základní organizace hnutí SPD na základě jejich mandátů. V této souvislosti mě velice potěšila informace, že zájem o účast na celostátní konferenci byl velmi vysoký a je nutno podotknout, že ve všech krajských regionálních klubech se o vaší dnešní přítomnosti rozhodlo demokratickou volbou při regionálních konferencích, které byly k tomuto účelu ve všech krajích svolány. Vaším prostřednictvím se zajisté informace, které se zde dozvíte, dostanou ke všem našim členům, členům čekatelům i sympatizantům. Čas rychle letí a už to budou 3 roky, když jsme se tu sešli poprvé, a když jsem v rámci svého vystoupení apeloval
na všechny, kteří tu seděli, abychom se semkli do jednoho šiku kolem našeho předsedy Tomia Okamury, Radima Fialy, Jaroslava Holíka a dalších zakládajících členů našeho hnutí a abychom jednotně vystupovali a pracovali na tom, aby naše názory a politická práce hájili v prvé řadě zájmy České republiky a českých občanů. Pamětníci si zajisté pamatují můj výrok, a teď cituji, že jen tak může být naše hnutí v budoucnu úspěšné a že náš vlastenecký program pro přímou demokracii, vymahatelnou odpovědnost politiků a národní zájmy je koncipován tak, aby měl vždy poslední slovo občan a aby se zde nastolila opravdová demokracie, která tu v současné době chybí. Na konferenci rok poté jsem konstatoval, že se nám po roce tvrdé práce celkem dařilo. To potvrdili výsledky v krajských volbách, kdy 18 zástupců SPD obsadilo funkce krajských zastupitelů. Na konferenci jsem tehdy řekl, a teď opět cituji, že výsledek krajských voleb s celkovým počtem 18 zastupitelů v 10 krajích nás musí motivovat ještě k intenzivnější práci při propagaci hnutí a musíme se od něj pořádně odrazit, abychom ve volbách do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky dosáhli ještě lepšího výsledku. A k tomu jsem dodal, že pokud chceme měnit politiku naší země, tak je 5 nebo 6% velice málo. Konec citátu. Na následující konferenci, která proběhla v loni, čili uplynul další rok, jsem s radostí konstatoval, že jsme společně dokázali naším programem a naší prací oslovit celkem více jak 538 tisíc voličů a tím jsme získali 10,64%, což nám zajistilo 22 poslaneckých křesel v Poslanecké sněmovně parlamentu České republiky. Tím vším jsme se stali třetím nejsilnějším poslaneckým klubem. Patříme pouze mezi tři politické subjekty, které mají poslance ve všech krajích České republiky a v 5 krajích republiky jsme obsadili druhé místo. Na této konferenci jsem k tomu také mimo jiné řekl a opět cituji. Máme silný poslanecký klub, který bude mít za úkol v jednom šiku táhnout za jeden provaz a nekompromisně prosazovat vlastenecký program hnutí, které v prvé řadě hájí zájmy České republiky a českých občanů ve svobodné a suverénní zemi bez diktátu Evropské unie se zákazem umisťování nelegálních imigrantů a propagace islámské ideologie. Velký důraz musíme také klást na spravedlnost, nezvyšování daní, podporu podnikatelů a živnostníků, přímou demokracii s odvolatelností politiků, prosazení zákona o referendu a prosazení vymahatelné odpovědnosti politiků, soudců a exekutivy. Naší prioritou též bude podpora důchodců, tělesně postižených osob a mladých, pracovitých, tradičních rodin s dětmi, jelikož rodina je základ státu, a jen pokud budeme produkovat děti, ochráníme naši kulturu, zvyky, tradice a tím pádem národ jako takový. Konec citátu. Těmito výroky jsem se trochu vrátil do krátké historie našeho hnutí. Čas však rychle plyne a opět jsme se v takovémto formátu zde sešli. Znovu s radostí konstatuji, že s dosaženými výsledky jsme spokojeni a náš program se nám daří v Poslanecké sněmovně postupně naplňovat. Je to zásluhou práce všech tady v sále přítomných, všech krajských regionálních klubů, všech členů, členů čekatelů a sympatizantů hnutí v čele s jeho předsednictvem a celým poslaneckým klubem, který již do sněmovny předložil několik důležitých návrhů zákonů dle našeho programu, které se nám podařilo protlačit do druhého čtení. Na tom, jakého postavení naše hnutí dosáhlo v rámci časově krátkého působení v té nejvyšší politice a na půdě Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky má obrovskou zásluhu náš předseda Tomio Okamura. Tomu bych chtěl zde za nás všechny velice poděkovat, neboť naše strana je tvořena tváří Tomia Okamury. Musí to být pro něho velmi náročné, protože je neustále pod drobnohledem, a to nejen našich sympatizantů, ale hlavně našich konkurentů, odpůrců a novinářů hlavního proudu, kteří stále jen čekají na jakýkoliv náš přešlap nebo pochybení, aby to proti našemu hnutí použili. Tomio je ale silná osobnost, která se může spolehnout na jeho dobře fungující tým a tím v očích běžných občanů získává respekt a důvěru. Vážený pane předsedo, milý Tomio, děkujeme.
Jsem velice rád, že předsednictvo hnutí pracuje pod taktovkou našeho předsedy jako dobře namazaný stroj. Každý má své úkoly a zastává určené role. Jsem přesvědčen, že nějaké rezervy v práci předsednictva jsou, ale celkově je třeba konstatovat, že jsme pod vedením našeho předsednictva dosáhli po 3 letech své existence neuvěřitelných politických úspěchů. Pro mě osobně je členství předsednictva hnutí SPD obrovskou ctí, ale zároveň také velkým závazkem, a pokud se mi dnes podaří svůj mandát předsednictvu obhájit, bude to pro mě velká čest a závazek, kterého se nebojím, a budu pro úspěchy hnutí pracovat minimálně jako doposud. Vážené dámy a pánové, jsou před námi komunální a senátní volby, které se konají na podzim tohoto roku, a vzhledem k našemu volebnímu výsledku ve sněmovních volbách budeme muset udělat maximum pro to, abychom postavili co nejsilnější kandidátní listiny i senátní kandidáty, a to v co nejvíce volebních obvodech. To je nyní jeden z prioritních úkolů. Našlápnutost parlamentních voleb máme dobře, tak tohoto dobrého výsledku musíme využít, aby většina z vás zasedla příští rok v obecních a městských zastupitelstvech a mohla dělat reálnou politiku pro své občany na komunální úrovni. Na závěr mi ještě dovolte, abych vám všem zde přítomným popřál pevné zdraví a abyste se radovali z každé minuty svého života, byli silní a hýřili optimismem. Přeji nám všem, ať pro nás blížící se volby dopadnou co nejlépe a máme v zastupitelstvech měst a obcí co nejvíce svých lidí. Vyzývám všechny zde přítomné, zaberme už jenom necelé 3 měsíce, abychom si pak ještě s větší radostí užili úspěch. Já za svou osobu vám mohu slíbit, že tuto výzvu budu naplňovat s co největší odpovědností a své úkoly budu plnit beze zbytku. Vám, co se chystáte na dovolenou se svými blízkými, přeji načerpání sil, které budeme všichni moc potřebovat. Ať žije svoboda, ať žije přímá demokracie, ať žije vlastenectví. Děkuji za pozornost. Děkuji Radku Rozvoralovi a poprosím dalšího člena předsednictva, kterým je pan poslanec Jaroslav Holík. Vážené dámy, vážení pánové, drazí hosté a drazí kolegové. V těchto dnech uplynuly 3 roky od okamžiku, kdy vzniklo naše hnutí Svoboda a přímá demokracie. Dovolte tedy, abych se malinko ohlédl. A protože jsem ze Zlínského kraje, tak se ohlédnu, jak se vyvíjela situace u nás. První zkouškou ohněm byly před 2 lety krajské volby. Při krajských volbách bylo naše hnutí SPD téměř v celé republice v koalici se Stranou práv a občanů, čili zkráceně SPO. Jednou z výjimek byl Zlín. Rozdělení kandidátek na Zlínsku nebylo naší vinou. Představitelé SPO trpěli přehnanou představou, že jejich preference jsou 8%, zatímco naše jsou maximálně 2%. Volby ukázaly opak. SPD získalo 5,31%, zatímco SPO pouze 2,2%. Ve Zlínském kraji máme v krajském zastupitelstvu 2 zástupce, zatímco SPO vyšlo na prázdno. Další zkouškou ohněm byly pro nás volby do parlamentu. Výsledek 12,9% ve Zlínském kraji a zisk 2 poslaneckých křesel prokázal naši aktivitu, za kterou všem členům ve Zlínském kraji děkuji. A také jsme zvítězili ve 3 obcích. Což byly obec Mrlínek, Kaňovice a Lukoveček. Tento úspěch ukázal, že konkurence s námi musí počítat. Okamžitě se avšak rozjela až hysterická kampaň s cílem očernit nás. A mám-li říct pravdu, občas jsme si sami nahráli. Dámy a pánové, ohlednutí je tedy radostné. Ale nás čeká pohled do budoucna. Před námi jsou komunální volby, tedy nejdůležitější volby v České republice, protože právě na komunální úrovni
se řeší problémy občanů, problémy, které naše kolegy trápí. Jak jsem řekl, negativní kampaň našich mainstreamových médií nese své ovoce. Řada občanů těmto mainstreamovým médiím uvěřila. A výsledkem je, že řada lidí se opravdu bojí kandidovat. Donekonečna slyším, vaše politika je správná, my vám dáme hlas, ale na kandidátku nepůjdeme. Takže dámy a pánové, jediným řešením vzniklé situace je další a další mravenčí práce, vysvětlování, uvádění nepravd na správnou míru. A já tvrdím, že přímý kontakt s lidmi, že je ta nejdůležitější a nejlepší reklama, kterou můžeme udělat. Že dámy a pánové, choďte mezi lidi. Při kontaktní diskuzi nejen předáváte náš program, ale naučíte se také pružně reagovat na protiargumenty. Dalším problémem, který nás ve Zlínském kraji trápí, je rozdílná aktivita našich členů. Je zde pár jedinců, takzvaných tahounů, kteří na svých bedrech nesou celou tíhu našeho snažení, zatímco ostatní se vezou. A tady je potřeba oddělit zrno od plev. Za prvé vysvětlit těmto pasivním členům, jaká je jejich role. A pokud ani několikanásobné upozornění situaci nezlepší, pak se s těmito lidmi musíme rozloučit. Platí přísloví, že méně mnohdy znamená více. Dámy a pánové, co nás čeká? Nebát se a bojovat za naše myšlenky. Být trvale mezi lidmi a vysvětlovat. Shánět lidi do volebních komisí. Protože pokud máme ve volební komisi svého člověka, zaprvé zabráníme pixlování hlasů konkurence, ale je také veliká pravděpodobnost, že tento člověk nám hodí svůj hlas a nejenom on, ale celá jeho rodina. Dámy a pánové, do voleb zbývá ještě čtvrt roku. Využijeme tento čas. Děkuji Jaroslavu Holíkovi a posledním členem předsednictva je pan poslanec Miloslav Rozner. Tak prosím. Vážený pane předsedo, vážené poslankyně, poslanci, milí členové a hosté. Poslední roky pro mě byly zabroušením do věci, které se říká velká politika. Chtěl jsem a chci, aby moje děti měly budoucnost v této zemi a aby to byla jejich země. Proto mě oslovila politika Tomia Okamury a politický program SPD. Zažil jsem ale také situace, kdy nám nikdo nedával šance. Byla to doba, kdy lidé odcházeli a považovali Tomia Okamuru a Radima Fialu za poražené. Zároveň to ale byla doba, kdy se plně projevil charakter lidí a jejich pevnost a výdrž. Ve své práci v předsednictvu jsem nabídl právě tu poslední zmíněnou hodnotu. Vydržet a necouvnout. Podpořit správné věci a být pevnou součástí týmu. Chci poděkovat Tomiovi a všem kolegům za spolupráci. Dnes se bude volit nové předsednictvo a já si dovolím říct hned, že děkuji za důvěru, ale rozhodl jsem se nekandidovat. Důvod je prostý. Jsou to jižní Čechy a politická práce v našem regionu. Chci se plně věnovat tvorbě Jihočeského klubu, komunální kampani a výsledku v komunálních volbách. Zároveň tím neříkám, že se vybrušuji z velké politiky. Naopak, pevně cítím, že pokud mám vést jeho českou kandidátku v příštích sněmovních volbách, musím mít za sebou úspěšný a sebevědomý regionální klub. Tento předpoklad chci naplnit. Dovolím si k problému komunikace v našich klubech obecnější pohled. Je to naše citlivé místo. Ještě se musíme zlepšit v trpělivé politické diskuzi a dialogu.
Naši členové nesmí zapomínat, že můžeme vyhrát anebo prohrát jen společně. Musíme lépe organizovat lidi a zbytečně nevyvolávat konflikty uvnitř hnutí. Stejně tak musíme přijímat lidi, kteří naprosto sdílí náš program a nesdílí pouze jeho části. Musíme přidat práci a dokázat vytvořit v klubech tvůrčí ovzduší politické diskuze a aktivity. Dnes budeme dávat personální obsah směru našeho hnutí na příští 3 roky. Naši jihočeští delegáti navrhnou Tomia Okamuru na předsedu hnutí a podpoří jeho návrhy kandidátů do předsednictva. Věřím, že potvrdíme pevnost hnutí a schopnost jít za svým programem. Nemám obavu z krádeže našich témat politickou konkurencí. Na to jim chybí odvaha a hlavně souhlas kancléřky Merkelové. Závěrem už vám jenom chci popřát hezkou dovolenou a ještě jednou poděkovat vám všem za naše společné první 3 roky a věřím, že těch let bude ještě hodně a hodně. Děkuji vám. Tak, děkuji. Tak to byl náš kolega Miloslav Rozner. A teď nás čeká bod číslo 7, vystoupení hostů. Jako první host vystoupí člověk, který převzal vedení hnutí Evropa národů a svobody, které sdružuje většinu evropských zemí a většinu vlasteneckých stran v evropských zemí. Převzal to po naší kamarádce, přítelkyni Marine Le Pen, která už není členkou Evropského parlamentu, protože kandidovala v parlamentních francouzských volbách a stala se členkou francouzského parlamentu. O to těžší role a úloha je nového předsedy našeho společného evropského hnutí. Ale on se s tím dokáže vypořádat velmi správně, velmi dobře a seriózně. Takže jsem rád, že přijel a řekne nám svoje myšlenky, řekne nám, jak to vypadá v Evropě a jak on to vidí dál. Takže náš přítel Gerolf Anemans. Drazí český přátelé. Dobrý den. What a joy it is and what a pleasure to be back. Jaká je to radost a jaké potěšení být opět v této milované Praze. Ve vaší Praze, v naší Praze. Je mi zvláštním potěšením, protože mám jako předseda Evropské strany Europe of Nations and Freedom, politické strany Evropy národů a svobody, tu čest zastupovat zde s vámi a říkám to bez zbytečného přehánění hnutí, které se chystá změnit budoucnost Evropské unie. A tak mi dovolte poděkovat Tomio Okamurovi a SPD za pozvání, které mě tak těší. I bring you, my friends, the greetings of our ENF allies who in all of their member states brought Přátelé, přináším vám pozdravy našich spojenců z Evropy národů a svobody, kteří ve všech členských státech přinesli změnu a síly potřebné ke změně sil z minulosti. Přináším vám pozdravy francouzské Marine Le Pen, holandského Gerta Wilderse, našich polských, řeckých, německých a britských přátel a také pozdravy našich italských a rakouských přátel z Ligy a Strany svobody, kteří nedávno přivedli své strany do vlády a Merkelové a celé Evropské unii vyjasnili, jaký je rozdíl mezi minulostí a budoucností. Navrhuji, abychom vyjádřili naší společnou podporu a potlesk těmto dvěma vůdcům a mohu říci přátelům v Rakousku a v Itálii, Heinzi Christianu Strachemu a Matteo Salvinimu. Evropa národů a svobody silně podporuje svobodnou a přátelskou evropskou spolupráci, ale stejně tak silně je proti centralizované bruselské Evropské unii, která nyní drtí naše svobody. Tato Evropa národů a svobody přináší naději. Přinášíme naději, že nemůžeme
nemusí být pozdě. Jedním z klíčových problémů této Evropské unie je způsob, jakým Unie rozdělila západ a východ Evropy v případě přistěhovalectví. Paní Angela Merkelová otevřela dveře Evropy pro migraci, převážně muslimskou migraci z celého světa. One of the key problems of this European Union is the way the Union has split up the West and the East of Europe in the case of the immigration. Madam Angela Merkel has opened the doors of Europe for migration, mostly Muslim migration from all over the world. But in the East of Europe, the rebellion started. You here in the East learned us all. Ale na východě Evropy začalo povstání. Vy tady, na východě, jste naučili nás všechny po všech těch letech v komunismu a nyní pod vládou Merkelové, že dobytí svobody vychází z vůle zdorovat. Vůle zdorovat je důvodem, proč jsou lídři Evropy národů a svobody šťastní a hrdí na to, že Tomio Okamura a jeho strana jsou jedněmi z nás. So we, us, together, vy, my všichni dohromady jsme tím vzdorem. Pokud jste viděli, jak jedno prosté gesto našeho přítele Matteo Salviniho, jedno prosté rozhodnutí uzavřít italské přístavy pro přepravu nelegálních přistěhovalců takzvanými uprchlickými nevládními organizacemi, jak toto rozhodnutí změnilo na evropském kontinentu celou politickou mapu, potom už víte, jak silný náš odpor může být. New times are coming up. New times leaving behind the old times. Nové časy přicházejí. Nové časy nechávají za sebou staré časy multikulturalismu. Opouštíme národní instituce, které zabíjejí svobodu povinností otevřít hranice pro přistěhovalce, přinášející kultury a zvyky a politické náboženství, které také zabíjí svobodu. To vše se děje ve jménu svobody, ale na západě Evropy, v Bruselu, v hlavním městě Evropy, sami všude uvidíte vojáky, betonové záterasy a kamery. To vše v ulicích Evropy Angely Merkelové. A přitom se ještě musíme bát křiku Alláhu Akbar přistěhovalců, kteří nám do krku zabodnou nůž. That is the freedom. No. Well, let me tell you. These are the signs of... Říkám vám, toto jsou známky minulosti. Tyto známky necháváme za sebou. My jsme Evropou budoucnosti. Populisté, tak nám říkají velcí šéfové této Evropské unie, populisté nejsou problémem, jsou řešením. Příští rok se při příležitosti nadcházejících evropských voleb narodí nová Evropa. A bude to naše Evropa, Evropa národů a svobody. Takže přátelé, situace, stav našeho kontinentu není příliš nadějný, ale my tou nadějí jsme. Jsme nadějí našich národů a společně jsme nadějí našeho kontinentu. Nenecháme tento překrásný kontinent a jeho nádhernou kulturu ničit silami destrukce. Nepřipustíme, aby se tento kontinent ponořil do chaosu. Budeme chránit kulturní identitu každého z našich národů a kontinentů jako celku přede všemi, kdo ji ohrožuje. Budeme jim čelit a pronásledovat je ve volebních bojích, v parlamentech a ve vládních budovách. Demokracie a vzdor je budou pronásledovat stejně jako v Rakousku, jako v Itálii a jsem si velmi jist, že se to stane také v Praze a v České republice. Přátelé, proto musíme zůstat spolu, také příští rok během nových voleb a po nich. Společně jsme dosáhli prvních velkých průlomů. Společně jsme schopni zorganizovat odpor. Poslední roky ukázaly, že neexistuje mnoho způsobů, jak dělat to, co jsme dokázali. Zůstat spolu a postupovat stejným směrem je jediným řešením a měl by to být náš jediný plán. Protože neexistuje jiná cesta než cesta Lepenové, Strácheho cesta, Salviniova cesta, neexistuje jiný způsob než naše cesta. Ať žije naše přátelství, ať žije naše jednota, ať žije Evropa svobodných národů, ať žije Evropa národů a svobody.
Děkuji za ta slova Gerolfu Anemansovi. Sami můžete srovnat, jak jsme v tom podobní, jak se shodujeme v politických názorech. A jako další náš host vystoupí také europoslanec, šéf nebo předseda francouzské delegace v hnutí Evropa národů a svobody, Gilles Le Breton. Mesdames, messieurs, c'est un très grand honneur pour moi de représenter Marine Le Pen aujourd'hui à Prague. Dámy a pánové, je mi velkou ctí zastupovat dnes v Praze Marine Le Pen. Chci vám jejím jménem a jménem svým poblahopřát ke skvělým výsledkům, kterých vaše strana dosáhla v parlamentních volbách. Velmi si to zasloužíte, neboť jste překonali všechny překážky a stali jste se významnými aktéry českého politického života. Marine Le Pen chce zejména poblahopřát Tomiu Okamurovi k tomu, že dovedl svou stranu k takovému úspěchu. Il concerne les élections européennes de 2019. Raduje se z jeho znovu zvolení do čela strany, které nám umožňuje hledět s optimismem na náš budoucí společný politický boj. Tento společný politický boj, k němuž dochází, se týká evropských voleb v roce 2019. Je velmi důležité, aby došlo k mobilizaci vlasteneckých stran v každém státě Evropské unie, aby měli maximum poslanců v Evropském parlamentu. V sázce je toho hodně. Pokud se nám podaří udělat z naší skupiny Evropa národů a svobody jednu z nejdůležitějších skupin Evropského parlamentu, tak budeme moci ovlivňovat jeho rozhodnutí a zejména blokovat ta rozhodnutí, která nechceme, aby byla přijata. Na úspěch jsme dobře připraveni. Všude v Evropě vlastenecké strany posilují. Je tomu tak i v České republice. Je tomu tak i ve Francii, kde průzkumy ukazují na rostoucí popularitu národního sdružení vedeného Marine Le Pen. V některých státech jsou už naši spojenci u moci a jejich činnost schvaluje ve velké míře jejich lid. To je zejména příklad SPE v Rakousku, a ligy v Itálii. Si nous voulons gagner, c'est parce que nous pensons que nous seuls les patriotes nous pouvons assurer. Pokračujeme v našem úsilí a budeme řídit Evropu. Chceme zvítězit, neboť si myslíme, že budoucnost našich národů můžeme zajistit pouze my, vlastenci. Evropská unie zradila evropský sen. Porušila princip subsidiarity tím, že zasahuje do všech oblastí politického života. Ve Francii je 80% zákonů schvalovaných francouzským parlamentem pouhým provedením evropských směrnic. Pokud nebudeme jednat, tak se toto již nyní skandální číslo brzy přiblíží ke 100%. Evropská unie dokonce zradila evropskou civilizaci tím, že pošlapala francouzské a nizozemské referendum v roce 2005, které odmítlo evropskou ústavu. Lisabonská smlouva vnutila směřování k federálnímu státu národům, které to nechtěli. Je to šokující, neboť pro skutečné demokraty je respektování referenda posvátným principem. Evropská unie také zradila evropskou civilizaci tím, že se pokusila zorganizovat zaplavení našich států migranty. Bruselská komise je nezodpovědná organizace, která si myslí, že toto zaplavení migranty je šancí pro Evropu. Nepřeháním a předložím vám o tom důkaz. Dne 8. června 2015 prohlásil v Bruselu komisař pro migraci, řekl Avramopoulos, že jeho cílem je přijmout 50 milionů migrantů do roku 2060. Toho dne prohlásil, že je to podle něho nezbytné, abychom tím kompenzovali demografickou krizi v Evropě. Já si myslím, že existuje lepší řešení demografické krize. Podporovat každý stát, aby rozvíjel politiku podporující porodnost. Jak víte, předseda bruselské komise Jean-Claude Juncker se pokusil dotáhnout tuto pekelnou logiku až do konce tím, že chtěl vnutit evropským státům rozdělování migračních kvót. Řada evropských politických představitelů, mezi nimiž byl i Tomio Okamura, za což bych mu chtěl poděkovat, ho díky jejich protestům naštěstí přinutila od toho ustoupit. Cet exemple de la submersion migratoire nous montre à quel point nous pouvons. Tento případ zaplavení migranty nám ukazuje,
nakolik my, vlastenci, můžeme zvrátit běh věcí. Již několik týdnů se našemu italskému spojenci Matteo Salvinimu daří přinutit Evropskou unii k tomu, aby změnila svou imigrační politiku. A rakouský kancléř, který předsedá unii od 1. července, prohlásil 3. července v Evropském parlamentu, že jeho prioritou bude boj proti ilegální imigraci. To jasně dokazuje, že pokud budeme v Evropském parlamentu po roce 2019 silní, tak budeme moci udělat ještě mnohem více. Budeme moci transformovat Evropskou unii na Evropu národů, respektující suverenitu a identitu každého evropského národa. Le chantier qui s'ouvre devant nous est immense. Máme před sebou obrovské úkoly. Budeme moci například zabránit Evropské unii, aby uvalila na Polsko a na Maďarsko nespravedlivé finanční sankce. Budeme jí moci také přinutit, aby definitivně ukončila jednání o přistoupení s Tureckem. Konečně jí budeme moci nařídit, aby se přestala navážet do Spojeného království, jehož svobodné rozhodnutí znovu získat svou nezávislost musí být respektováno. Protože Evropa, kterou chceme, není Evropa represivní, ale Evropa spolupráce a přátelství mezi evropskými národy. Le combat sera difficile. Nos adversaires sont prêts à tout. Boj bude obtížný. Naši odpůrci jsou připraveni na vše, aby nám skřížili cestu. Ve Francii nedávno dva soudci zabavili 2 miliony eur ze státního příspěvku, které měly být vyplaceny národnímu sdružení. Své rozhodnutí zdůvodnili pouhým podezřením, že národní sdružení použilo pro sebe asistenty evropských poslanců. Skandální je to, že žádný rozsudek neodsoudil národní sdružení. Byl zde tedy jasně porušen princip presumpce neviny. Cíl tohoto zabavení je přirozeně politický. Snaží se finančně zlikvidovat národní sdružení a zabránit mu tak postavit kandidátku v evropských volbách. Naši odpůrci se uchýlili pouze k této ráně pod pás, aby pomohli prezidentu Macronovi, který v průzkumech letí volným pádem dolů. Marine Le Pen ne cessera pas faire. Ale buďte si jistí, že Marine Le Pen to nezdá. Právě vyhlásila veřejnou sbírku, která má velký úspěch. Ze všech francouzských krajů posílají stovky tisíc občanů dary, aby umožnili straně přežít. Francouzský lid se mobilizuje, aby podpořil Marine Le Pen. Nakonec bude mít toto skandální zabavení opačný efekt, než si mysleli jeho strůjci. Způsobí, že Marine Le Pen bude ještě populárnější a národní sdružení ještě silnější. Dámy a pánové, věřte v budoucnost. Evropské národy na nás spoléhají, abychom bojovali a zvítězili. Nesklamme je. Se statečnými vůdci, jako jsou Tomio Okamura a Marine Le Pen, vytvoří vlastenci jinou Evropu, která bude více respektovat národy. Na splnění tohoto cíle se připravíme s nadšením a odhodláním. Ať žije Česká republika, ať žije Francie, ať žije Evropa národů. Super. Dámy a pánové, já ještě než vyhlásím přestávku, tak znovu zopakuji slova Žila Lebretona. Dámy a pánové, věřte v budoucnost, evropské národy na nás poléhají. Myslím, že je to silný signál, silná myšlenka. A v Evropě nás volí desítky, možná stovky milionů lidí. A my je nesmíme zklamat. Tak končím bod číslo 7. Programu. Děkuji našim hostům. Po
ukončení této veřejné části konference jsme se vypravili do tiskové místnosti, vyhrazené přímo pro novináře, takzvané novinářské zóny, kde jsme se po chvíli setkali i s Tomiem Okamurou a proběhla tu jakási improvizovaná tisková konference. Nebyla to ta hlavní konference, která proběhla v 17.30, ale byla to tisková konference, která proběhla zhruba po 14. hodině nebo něco kolem 14. hodiny, právě po 15-minutové nebo po uplynutí té 15-minutové pauzy, která následovala po ukončení veřejné části této konference. A tam jsme se spolu s dalšími novináři Tomia Okamury zeptali na několik otázek, jaký měl zatím dojem z průběhu a výsledku této konference v rámci její veřejné části. Dobrý den, vážení novináři, je tady se mnou místopředseda poslanecké sněmovny a předseda hnutí SPD, pan Tomio Okamura, který se rád vyjádří k vašim dotazům ohledně dnešní konference. Poprosím teda tady kolegu. Tak pane předsedo, já se teda zeptám, tady je Arnold Novotný. Vy jste dneska během toho sjezdu se poměrně ostře pustil vlastně do vlastních kolegů. Nebojte se, že třeba neobhájíte ten post vlastně tady k tomu situaci? Co přesně máte na mysli? Tak vy jste v podstatě byl velmi jakoby ostrý vůči panu Babiši, tak jestli byste nám tady mohl znovu zrekapitulovat, jak vy tu situaci vidíte a... Tak my jsme jednali o účasti SPD na vládní konstelaci, kde by byl prosazován náš politický program, to znamená, je to program, kde by v prvé řadě slušní a řádní lidé měli více peněz, kde by byla skutečně zaručena bezpečnost občanů a v neposlední řadě, kde by se zásadně zvýšila spravedlnost v České republice. To byl program, to bylo připravované původní vládní prohlášení v případě, že by tato konstelace dopadla. My jsme byli ochotni podpořit vládu odborníků, které by nominovalo hnutí ANO výměnou za to, že tato vláda bude prosazovat náš politický program, respektive také náš politický program. Ta situace se obrátila, Andrej Babiš si vybral pro bruselskou, pro imigrační a dovolím si říct i zprofanovanou ČSSD, což jasně ukázal i výsledek ve volbách. A myslím, že je to velká zrada na voličích, protože právě Andrej Babiš se vymezoval neuvěřitelným způsobem proti ČSSD a v podstatě říkal, že s nimi nikdy spolupracovat nechce a vidíte, že opak je pravdou. A to programové prohlášení je najednou přeci úplně jiné. Já dám příklad. Pro nás je zcela zásadní, aby se pomohlo lidem v dluhových pastích. Je to zcela zásadní věc, která trápí 100 000 občanů České republiky. Je to ekonomický a sociální problém. My jsme tam měli jasná řešení, o kterých už jsem mnohokrát hovořil. Máme systémový balíček, který by celou situaci změnil tak, aby jsme tu situaci narovnali. Ale tím, že se do vlády dostalo ČSSD, tak samozřejmě tato situace těchto 100 000 občanů nebude vyřešena. Nebude vyřešena. Dále my jsme chtěli, aby se zásadně, aby došlo k zásadnímu přeskupení sociální podpory od lidí, kteří jsou práceschopní a dlouhodobě nepracují, těm já říkám takzvaní parazitující, k těm řádným a slušným lidem. A to je zásadní problém, protože my jsme navrhovali, aby se podpořilo například vyplácím přídavku na děti pracovní minulostí jednoho z rodičů a čistým trestním rejšíkem, respektive trestním rejšíkem bez úmyslných trestných činů. Úplně to vypadlo, to znamená nadále, a toto trápí opět 100 000 občanů. Takže já tady nemluvím o drobnostech, vypíchl jsem jenom příklad modelově. Dvě témata, která tam byla zakotvena v tom původní našich diskuzích, týkají se 100 000 lidí. Prostě to vypadlo, prostě to řešení nebude. A já takhle bych mohl pokračovat. Takže to, že se ostře a však programově vymezujeme, že nejsme spokojeni s tím prohlášením, které tady je, a nejsme spokojeni s tím, že tady mohli mít slušní a řádní občané více peněz a najednou je to naopak, tak to samozřejmě odpovídá tomu jednání. Mohl byste ještě připomenout, co tady je vše dneska cílem tady toho vašeho sjezdu? Připomenout, co tady máte? Tak asi to, co zajímá novináře nejvíce, tak je, že je to po třech letech volební sjezd SPD. My máme volební sjezd jednou za 3 roky podle stanov, takže v podstatě bude voleno předsednictvo a předseda na další 3leté období a samozřejmě i další volené orgány hnutí, je to například revizor, je to například rozhodčí komise, takže to je asi to klíčové, protože delegáti z řad našich řádných členů, kteří byli delegováni na krajských členských konferencích pro účast na této celostátní konferenci, vlastně vyberou v tajném hlasování vedení SPD, to znamená směřování SPD na další 3 roky. A to si myslím, že je asi to úplně nejdůležitější, k čemu má dneska dojít. Poprosím tady pana
Pan Vita. Tak. Vítek, svobodný vysílač. Tomio, chtěl bych se vás zeptat. Poslední průzkumy agentury SANEP na konci června hovoří jasnou řečí a to, že SPD rapidně vzrůstá, popularita například na Ostravsku činí 16,2%, Liberec 11,9%, Praha třeba 6,2%. Tak mám na vás dvě otázky. Jedna, tedy co říkáte na tyto průzkumy, pakliže se blíží realitě, kde očekáváte největší výsledky, kde naopak nejhorší v rámci Praha, která je, řekněme, multikulturně nastavená. Za prvé a za druhé, co říkáte na v podstatě skutečnost, kterou jsme se dozvěděli na první části veřejné části této konference, a to je skutečnost, že pan Miloslav Rozner nebude kandidovat v rámci předsednictva hnutí SPD. Děkuji. Tak k té první otázce, pravdou je, že agentura SANEP byla za tříleté fungování hnutí SPD vždy nejblíž našemu skutečnému volebnímu výsledku. Takže pro nás je to určitě velká, velmi důležitá informace, že hnutí SPD stoupá. Naopak my přesně máme zanalyzováno v grafech za tři roky naší činnosti, která agentura se liší nejvíce. Je to agentura CVVM. Tam se nám to vždycky liší o 50% oproti našemu skutečnému reálnému výsledku. To znamená, když dají 6,5, znamená to, že máme přes těch 12 a přesně nám to ale odpovídá přesně těmi výpočty. Je otázkou, proč to dělají, pro koho to dělají a za co to dělají. Takže ty průzkumy jsou právě důležité. Nejlepší výsledky, myslím, že je to dlouhodobě jasné z těch trendů, očekáváme na Moravě a v Ústeckém a Karlovarském kraji. To jsou kraje, kde jsme skončili na druhém místě ve volbách do poslanecké sněmovny. A samozřejmě nejobtížnější je pro nás Praha, protože v Praze jsme tuším skončili ve volbách do sněmovny pátí a to nás vlastně posunulo na to místo ve volbách, na ten náš volební výsledek, jinak bychom byli druhý v celostátních volbách. To znamená, soustředíme se na Prahu, informovat Pražany pravdivě o našem programu a nabídnout jim řešení jejich aktuálních problémů, na tom samozřejmě pracujeme. Takže to je k té první otázce. Druhá otázka byla... Tak já k tomu můžu dodat jenom to, že, to věděl, že já mu děkuju. Já jsem to úplně přesně nevěděl, musím říci, ale musím říci, že já chci Mílovi rozhodně poděkovat za práci na předsednictvu, protože je nás předsednictvu 5 a on svými zkušenostmi, co se týče organizace různých kampaní, tak přispěl našemu dobrému výsledku. No a v tuto chvíli je tedy minimálně jasné, že minimálně jeden člen předsednictva bude jiný. Takže sám jsem zvědavý, kdo bude vlastně do toho předsednictva zvolen. Tak, děkuji, poprosím Český rozhlas. Český rozhlas, já bych se chtěl zeptat, to navazující otázka zaznělo na konferenci návrh, že vy osobně byste si tedy měl vybírat členy předsednictva, podle jakého klíče budete postupovat? Tak to jste přesně jsme si nerozuměli, to tam někdo asi říkal, ale je to tak, to byl návrh k krajské konference, samozřejmě potřeba postupovat plně v souladu se stanovami, že každý může kandidovat, každý žádný člen a taky každý může volit a být volen. To znamená, já mám připraveno určitá doporučení, kdo si myslím, že by bylo předsednictvu dobrý, kdo si myslím, že by se tam mohl osvědčit, protože vést organizaci, do které se přihlásilo kolem 13 tisíc lidí, z toho je 1500 řádných členů, 5500 členů čekatelů a zbylých tuším asi 6 tisíc lidí, nebo přes 5 tisíc lidí si podalo elektronickou přihlášku, tak je to v podstatě dost velká organizace, která má tu vertikální strukturu v podstatě až na všechny okresy a často i na malé obce, takže aby to všechno fungovalo, tak je to, řekl bych, manažerská pozice, kde ten člověk musí opravdu něco umět, musí mít odpovídající vzdělání a musí mít odpovídající erudici tak, aby dokázal být platným členem toho předsednictva. My jsme se samozřejmě za ty tři roky posunuli to, že jsme narostli na takto velké hnutí jedno z největších politických vlastně subjektů v České republice a to i volební výsledky i členskou základnou, tak samozřejmě žádá, aby členové předsednictva měli skutečně odpovídající schopnost i odbornost v určitých oblastech a já bych chtěl navrhnout, aby jsme to poskládali tak, aby někdo byl dobrý třeba programově, někdo byl dobrý organizačně, dovnitř hnutí, někdo zase navenek, někdo zase se týče organizování politických kampaní. Takže určitě mám své tajné tipy, které sdělím teď vlastně odpoledne našim delegátům, nicméně zeptáme se i do pléna, kdo chce kandidovat, mají všichni právo. Slyšel jsem, že jsou tam i nějaké další nominace z krajů.
Takže uvidíme, uvidíme, jak to bude. Slyšel jsem, že například Ústecký kraj svým usnesením delegoval a chce, aby kandidovala poslankyně Hyťhová, poslankyně Tereza Hyťhová. Slyšel jsem i o nějaký další návrzích, takže uvidíme. Prostě je to demokratická strana, uvidíme, kdo bude v tajné volbě zvolen. Prosím, ČTK. Mluvil jste o evropských volbách, že to bude velký krok pro hnutí. Chtěla bych se zeptat, co bude hlavním tématem a jestli už přemýšlíte o lídrovi a jestli případně budete kandidovat? Já kandidovat do evropských voleb nebudu, protože moje práce je řídit hnutí a prosazovat program především v České republice, ale i s tím přesahem do té Evropské unie. Tím, kdybych kandidoval do Evropského parlamentu, tak by mi to v podstatě znemožnil naplno pracovat pro občany České republiky v České republice. To je přeci jasné, protože kdo ví, jakým způsobem a jakou frekvencí je potřeba být, pak, když ten člověk chce opravdu v tom Evropském parlamentu pracovat, tak není možné to skloubit s politickou prací v České republice. Co se týče lídra a kandidátky, samozřejmě, že o tom uvažujeme a pracujeme na tom. Pochopitelně už o tom uvažujeme a pracujeme na tom od jara. Mluvíme o tom, ale závěry uděláme až po komunálních volbách. Ale předpokládám, že to bude velice zajímavá kandidátka a hlavně to bude jediná kandidátka, která bude hájit suverenitu České republiky a naše národní zájmy, což si myslím, že i při složení poslanecké sněmovny je zcela zřejmé. Já bych se jenom zeptal, jestli to znamená to, že bude počet členů předsednictva větší, nebo jestli předpokládáte, že ještě někdo další se bude měnit a jestli teda můžete říct jména, které byste si přistovali, že by se měla vyměnit? Tak já bych to nejraději. Tak já začnu odzadu. Já jsem spokojen s prací předsednictva a padlo to i z úst našeho místopředsedy Radima Fialy, protože předsednictvo, které z nuly udělalo po roce fungování 10, uspělo v 10 krajích 13, a po dalším roce fungování jsme oslovili 540 tisíc voličů a 10,6%, tak to je mimořádně úspěšné předsednictvo. A já chci všem poděkovat. Nicméně to, že poslanec Miloslav Rozner řekl, že se bude už raději soustředit na práci v kraji, kde je práce určitě hodně, protože máme širokou členskou základnu, tak samozřejmě vytváří prostor, možná ten prostor bude ještě širší. Členů předsednictva nemůže být více, protože to máme ve stanovách. Jo, to znamená, to by byla změna stanov, takže členů předsednictva může být pouze 5 a ve stanovách je, že je jeden místopředseda hnutí. To znamená, předpokládám, že k té obměně minimálně na jednom místě dojde, ale já mám různé signály členské základny, že třeba někdo preferuje toho, někdo onoho, takže uvidíme, to je prostě demokracie, tajná volba, však to znáte, takže prostě voliči musí rozhodnout a uvidíme právě odpoledne a uvidíme, jaký bude závěr vlastně té volby. Já děkuji, pokud máš nějaký dotaz, pokud ne, tak já vám děkuji za spolupráci. Děkuji vám, mějte se hezky. Ještě před samotným zahájením 5. celostátní republikové konference hnutí SPD se nám podařilo díky tiskové mluvčí Míše Dolenské odchytit Radka Kotena, předsedu sněmovního výboru pro bezpečnost. Ale pro kompaktnost tohoto vysílání nebo této relace jsem se rozhodl zařadit tento rozhovor až po odvysílání těch samotných projevů, které zazněly v rámci 5. celostátní konference SPD. Čili nyní odvysíláme rozhovor s Radkem Kotenem a potom s Lucí Šafránkovou, místopředsedkyní sněmovního výboru pro sociální politiku. Takže nejprve Radek Koten. Máme před sebou Radka Kotena, poslance parlamentu České republiky za hnutí SPD, Svoboda přímá demokracie, předsedu sněmovního výboru pro bezpečnost. Pane poslanče, vítejte na Svobodném vysílači. Dobrý večer všem posluchačům Svobodného vysílače a těším se někdy zase na shledanou s vámi. Určitě, vy jste naslyšenou spíš. Naslyšenou. Vy jste predikoval už, že večer, dobrý večer, když my to v podstatě natáčíme dopoledne, v dopoledních hodinách v sobotu 14. července, kdy se nacházíme v konferenční budově City na pražském Pankráci a bude tu probíhat 5. celostátní konference, volební konference Hnutí svobody a přímá demokracie. Zeptám se vás, pane poslanče, hnutí SPD rapidně vstoupá na popularitě, například podle aktuálních výsledků agentury SANEP na konci června tohoto roku dosahují preference například na Ostravsku 16,2%. I další kraje jsou na tom poměrně dobře, například Liberec 11,9% a dokonce i Sluníčková Praha 6,2%. Počítáte, že i na Vysočině budete mít takto vysoká čísla, nebo co hodláte podnikat v rámci komunální kampaně na Vysočině?
Na Vysočině máme složeno několik kandidátek, tuším, že 18. Samozřejmě všechno je závislé na tom, jaká je členská základna v těch konkrétních obvodech, v těch konkrétních městech, vesnicích a podobně, ale očekáváme podobný výsledek, jak v ostatních krajích a doufejme, že to vyjde, protože ta podpora od občanů, pokud děláme petiční stánky a pokud chodíme mezi lidi, tak samozřejmě ta podpora neustále stoupá. To vidíme i podle toho, jak se nám tam zastavují lidi u petičních stánků, podepisují nám petice a vyjadřují podporu, takže já vidím ty podzimní volby velmi dobře. To je pravda, protože SPD staví kandidátky v 282 městech po celé České republice v rámci komunálních obecních voleb a v rámci senátu ve všech 27 obvodech, které letos kandidují. To znamená, že ta účast je opravdu vysoká, přes 9000 členů podporovatelů v rámci SPD. To znamená, že na Vysočině stavíte kandidátky ve všech městech, co se týče kraje, krajské město jako Jihlava i dalších okresních městech. Ano, stavíme téměř ve všech okresních městech výjimkou Ježďár, kde máme opravdu slabší základnu a tam je to trošičku problém, ale jinak v těch ostatních krajích máme opravdu velmi, nebo v těch ostatních okresech v kraji máme velmi dobře našlápnuto. Či myslíš, že to způsobené v rámci Ježďáru nad Sázavou zakořeněním, respektive určité konfigurace mocenské v rámci radnice nebo spokojeností lidí s tamnější koalicí na radnici, nebo čím je to způsobené, že tam nestavíte kandidátku? Tak historicky Ježďár jako takový, tak to bylo vlastně okresní město, byl tam okresní národní výbor komunistické strany Československa a to podvědomí u těch lidí samozřejmě přetrvává i dlouhé roky a ti lidé v podstatě mají podobné názory, jako mývali kdysi dávno a je poměrně problematické je přesvědčit o něčem jiném. SPD má aktuálně na konci června tohoto roku 12 331 členů, to znamená, že vy i nabíráte na Vysočině další členy do komunálních voleb, anebo dáváte stopku, řekněme, a musíte nějakým způsobem prověřovat, kdo vlastně žádá o tu čekací lhutu v rámci žádosti o členství v SPD. Tak na Vysočině nabíráme samozřejmě členy průběžně, jsou to obvykle lidé, které velmi dobře známe. My máme takzvaný institut čekatelství, to znamená člověk, který podá přihlášku, tak k nám přijde, my s ním nějakou dobu pracujeme a následně, pokud zjistíme, že to je člověk, který je v pohodě, který má zájem o práci, tak samozřejmě z něj uděláme řádného člena, nečekáme v podstatě žádnou delší dobu, abychom ho přijali a ta členská základna se nám za posledního půl roku velmi, velmi rozrůstá na Vysočině, takže já si myslím, že jsme přibrali téměř 30 nových členů během toho půl roku. Tak to je skvělé. Teď trošku z jiného soudku, ze středy na čtvrtek jsme byli svědky často emotivních a vypjatých scén v rámci výměny názorů mezi Andrejem Babišem a Miroslavem Kalouskem. Jaké jsou vaše největší výhrady v rámci vyslovení důvěry této vládě, to znamená ANO ČSSD za podpory KSČM, kterou Tomio Okamura, předseda hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie, označuje za probruselskou a promigrační? Tak je to velmi, velmi perfektně řečeno. Dá se říci, že voliči v těch minulých parlamentních volbách vystavili samozřejmě 7% výsledkem ČSSD velmi důrazné stop a tím, že vlastně pan Andrej Babiš jaksi s touto stranou, které voliči vlastně vystavili stop, počítal do vlády a vzali do vlády, tak tím vlastně jenom potvrdil to, že ta minulá vláda, kde samozřejmě bylo ČSSD, ANO a KDU ČSL, takže v nějaké modifikaci výměnou za KSČM vlastně pokračuje a pokračuje i ta probruselská politika, která tam byla nastoupená, takže my to vidíme jako zradu na voličích, protože ANO dostalo samozřejmě největší podíl těch hlasů oproti těm předchozím volbám a mohlo si v podstatě vybírat jak z pravicových, tak z levicových stran z celého toho politického spektra a my jsme byli samozřejmě připraveni a jsme pořád připraveni prosazovat náš program, takže nyní ho budeme prosazovat jako konstruktivní opozice a doufejme, že se nám to podaří. Máme už podáno několik zákonů, které prošly do druhého čtení, tak já doufám, že ta budoucnost bude dobrá. Bohužel jedním z těch zákonů je obecní referendum například. Ano. Obecné referendum. A samozřejmě bychom byli rádi, pokud by prošla i ta hmotná trestní odpovědnost politiků. To si myslím, že by bylo velmi dobré, protože pokud nad někým nevisí jaksi hrozba toho, že za ty činy, které páchá, nebude potrestán, tak je něco špatně a samozřejmě je na to jedno české přísloví, že kapři by si snad nikdy rybník nevypustili. Takže my jenom doufáme, že se to podaří prosadit napříč politickým spektrem tento zákon a že konečně bude platit klasická péče dobrého hospodáře.
hospodáře na všech úrovních řízení státu. Uvidíme, před Vánocemi nastane velký výlov kaprů, tak uvidíme, kolik kaprů z těch rybníků bude vyloveno ven. Ale ještě ohledně toho expoze, které předvedl Miroslav Kalousek, tak mě napadlo takové možná řešení v rámci TOP 09, která získala těsně nad 5%, že spíše by se měla přejmenovat na STOP 09 v rámci té stopky. Ono to velmi dobře vychází, tak jak to říkáte. Myslím si, že i voliči TOP 09 vidí, kam to směřuje postupně, a nějaké osobní napadání mezi panem Babišem a mezi panem Kalouskem, to si myslím, že na jaksi parlamentní půdu na plénum poslanecké sněmovny tak úplně nepatří, a je to spíše divadlo, možná i zoufalé divadlo před jeho voliči, jakási záchrana. Myslím si, že úplně ani nepomůže, pokud bychom do parlamentu chodili oblečeni do tibetských vlajek, to si myslím, že by také nepomohlo. Takže k tomu asi zhruba tolik. No. Možná, kdybyste měli placku OF jako Občanské fórum a nálepku Václava Havla, možná by to pomohlo, ale to ponecháme na zvážení někoho jiného. Poslední věc, vy jste vystoupil 27. června 2018 na plénu poslanecké sněmovny ohledně změn zákona týkající se vnitrostátní plavby. A vy jste tam polemizovali ohledně věcí týkající se toho vyhlášení nebo té nepopulární vyhlášky, kdy lidé, kteří si jíždí řeky na kánoích nebo na lodích, tak nesmí požívat jakékoliv množství alkoholu. Vy jste tam argumentovali jedním pivem, anebo v rámci cyklostezek mezi moravskými sklípky, kdy v podstatě tu jednu, dvě skleničky si může také ten člověk, který absolvuje ten výlet na cyklostezkách, dát. Tak jakým způsobem nebo o jakou polemiku tam vlastně šlo v rámci tohoto zákona? Nastává nějaká změna v rámci, protože tohle je opravdu nesmyslné vyhlášení? Tak zákon byl propuštěn do druhého čtení, aspoň pokud vím, a budeme se samozřejmě o tom s kolegy dále bavit, ale ono by to mělo být takové jakoby komplexní, to znamená, že by tam měly být vyjmenováni všichni ty účastníci toho silničního provozu, nejenom tady vodáci na kánoích, ale bavili jsme se o tom i s ostatními kolegy z jiných politických stran, a myslím si, že určitě bude nějaká snaha toto odevřít globálně, abychom tedy i ty cyklisty, kteří v tom závodním zákoně nejsou, tak abychom vlastně prodiskutovali, co je a co není. My samozřejmě stejně nejsme schopni ovlivnit to, jestli někdo si dá 10 nebo 20 piv. Jasně. Tady se jedná jenom o to, aby ti slušní, kteří si dají jedno pivo, za to nebyli kriminalizováni, za to, že si dali jedno pivo na osvěžení. To je v podstatě hlavní myšlenka toho celého návrhu. My samozřejmě nepodporujeme partu s odpuštěním lidí, kteří si dají 20 piv a budou sjíždět a pak se někde utopí, to samozřejmě nikdo nechce, ale my chceme přestat kriminalizovat ty slušné lidi, kteří ví, jaká je míra, co si můžou dát na osvěžení, a právě těm je to určeno, tady ta změna, aby si skutečně bez problémů, bez jakýchkoliv sankcí mohli dát aspoň to jedno pivo nebo skleničku, dvě vína při jejich dovolené nebo při jejich trávení volného času. Aby se zvaničku nespláchla i kánoe. Tak poslední věc v rámci komunálních voleb, které se blíží, budou se konat 5. 6. října. Do té doby plánujete nějakou dovolenou, plánujete si odpočinout? Člověk samozřejmě nemůže vypnout úplně v rámci komunálních voleb, protože to je asi nemožné, ale přece jenom ta kampaně je velmi vysilující, unavující, tak plánujete nějakou týdenní dovolenou například? Byl bych velmi rád, pokud bych se dostal aspoň někde k termálnímu koupališti, po případě někde aspoň na chviličku k moři, protože to moře mi chybí. Letos manželka první rok byla sama, no nahradila ji samozřejmě moje drahá sestra, takže si odpočali obě. Od vás. Ano, i ode mě. A já doufám, že ještě někam vyrazíme. Samozřejmě nejsem schopen teďka předpovídat, kdy to bude, protože už mám anoncovanou další mimořádnou schůzi bezpečnostního výboru k nějaké problematice, a skutečně nevíme dne, nevíme hodiny, co se bude dít, protože cokoliv se objeví v médiích, nakonec musíme zkoumat, jestli to je pravda nebo není pravda. Momentálně si myslím, že těch věcí, které se objevují, tak je poměrně dost a je třeba to poměrně urgentně řešit. Takže uvidíme, jaká situace bude v létě, jestli ta situace se bude zhoršovat nebo naopak se zlepší, tak abych si mohl alespoň na týden někam odjet odpočinout. Hovoří poslanec parlamentu České republiky za hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie, zároveň předseda parlamentního nebo sněmovního výboru pro bezpečnost Radek Kot.
ten. Pane poslanče, vám moc děkuji a těším se na svobodném vysílači někde naslyšenou. Taky se těším na slyšenou a já jsem předpokládal samozřejmě, že se to bude vysílat večer, tak proto ten pozdrav divákům. Pokud to budete vysílat dopoledne, tak diváci si to samozřejmě nějakým způsobem přeberou. Takže ještě jednou se těším na slyšenou. I se záznamu to člověk bude posílat nějaké denní době, tak to je takové spíše univerzálně budeme používat dobrý den a bude to všechno vyřešené. Tak já vám děkuji a mějte se hezky a samozřejmě přejeme i držíme palce i v rámci konání této konference. Naschledanou. Nyní přikročíme k poslednímu rozhovoru, který zvládneme, protože více se nám stejně do tohoto dvouhodinového vysílacího okna nevejde, které máme vyhrazené pro každé studio na svobodném vysílači, pokud se samozřejmě s kolegy nedohodneme jinak. Takže přikročíme k poslednímu rozhovoru, který jsem měl s Lucí Šafránkovou. Lucie Šafránková je kromě jiného místopředsedkyně sněmovního výboru pro sociální politiku. Tak ahoj Lucko, vítám tě u nás na svobodném vysílači. Ahoj Vítku, děkuji za pozvání. Já jenom předešlu pro vás, pro posluchače, že se s Luckou známe už pár let, takže abyste nebyli zaskočeni tím, že si tykáme, nebudeme předstírat nějaký formální přístup, protože by to jednak bylo trapné a jednak ani nejsme v parlamentu ve sněmovně, kde je určitý protokol vyžadován. Takže dnes si budeme povídat o aktuálních novelách zákonů týkajících se sociální politiky, pobírání příspěvků v hmotné nouzi, o rodičích samoživitelích, seniorech a také o důchodovém pojištění. Jak jsem před chviličkou podotkl, předesla Lucie Šafránková je i místopředsedkyní sněmovního výboru pro sociální politiku a proto se aktuálně této problematice věnuje. Jako první se podíváme na vládní návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 155/1995 sbírky, abychom učinili legislativním procesům zadost o důchodovém pojištění ve znění pozdějších předpisů. Jednalo se o první čtení, kdy si Lucko vystoupila v parlamentu České republiky na 12. schůzi 19. dubna 2018. Tak co měla přinést změna tohoto zákona pro lidi, kteří spadají do prvního, takzvaného prvního průběžného pilíře, důchodového pilíře, protože ty se tu věnuješ demografickému vývoji, nezvyšování věku odchodu do důchodu, ale v čem konkrétně spočívá změna tohoto zákona o důchodovém pojištění? Tak hlavně si na začátek musíme říct, že vlastně průměrná výše důchodu teďka aktuálně je kolem 11,5 tisíce. Ale z toho významná část důchodců, což mi určitě posluchači potvrdí, tak pobírá důchod menší jak 10 tisíc a to v situaci, kdy nám rostou například ceny nájmu, potravin. Máme nedostatečnou kapacitu v domovech důchodců a seniorů. Já třeba, když jsem se byla ptát na Praze, jak to tam je s čekací dobou, tak to vychází na zhruba 5 až 7 let. Tak takhle dlouhé máme čekací doby vlastně na domovy důchodců a seniorů. Co se týká ale samotné úpravy zákona 155/95 sbírky, jak se ptal o důchodovém pojištění, tak tam bylo navrhováno navýšení základní výměry penzí z 9% na 10% a zvýšení lidem starším 85 let o 1000 a lidem starších 100 let o 2000 korun. Právě protože SPD, nebo vůbec my v SPD, podporujeme navyšování důchodu všem stejnou částkou a chceme, aby minimální výše důchodu byla srovnatelná s výší minimální mzdy, tak jsme právě pro tuhle navrhovanou změnu hlasovali, podpořili jsme ji, protože právě zvýšení z 9% na 10% podporuje naši myšlenku a to na zvýšení důchodu, kteří by ho jinak měli nízký. A kdybychom tu otázku měli rozšířit, kterou jsem kladl na začátku, o co vlastně SPD usiluje všeobecně v rámci důchodového systému nebo řekněme penzijní reformy? No, tak hlavně si musíme říct, že reforma je nutná, protože se bude stále prodlužovat průměrný věk a zvyšovat se nám bude počet penzistů. My vlastně v SPD nechceme zvyšovat věk odchodu do důchodu a hlavně chceme podpořit mladé rodiny s dětmi, protože vlastně pro naši udržitelnost toho průběžného prvního pilíře penzijního systému je nezbytné, aby došlo ke zlepšení demografického vývoje. Když si vůbec vezmeme, jak to funguje, tak my teďka aktuálně platíme na penze našich rodičů a potom na naše penze budou zase platit naše děti. A v rámci druhého pilíře chceme, aby stát podporoval a garantoval individuální penzijní spoření občanů. Tohle individuální spoření by vlastně mělo být chráněno před inflací a stát by měl garantovat 1% zhodnocení. My vlastně taky chceme, aby důchody byly založeny na dvou pilířích, na státním a individuálním, jak jsem teďka říkala.
I díky poslancům nebo díky hlasům poslanců SPD bylo ve sněmovně odhlasováno, že od ledna příštího roku, od ledna 2019, budou důchody valorizovány o částku 598 korun českých a zároveň došlo ke zvýšení základní výměry z 9 na 10%, o čem si mluvila, což je 320 korun měsíčně, to dělá pro každého. Takže celkově důchody stoupnou o 900 nebo na 918 korun. A důchodci nad 85 let dostanou další tisícovku měsíčně navíc, stejně tak jako lidé nad 100 let, o čem jste hovořila, o 2000. Příští rok půjde tedy na starobní důchody o 37,8 miliard korun více než tento rok. Myslíš, že je to v pořádku, že to není příliš velký útok nebo zásah, citelný zásah na vyrovnanost českého rozpočtu? Tak určitě je to zásah do státního rozpočtu. Na druhou stranu, tak aby jsme ho vyrovnali, tak musíme podporovat právě mladé rodiny s dětmi, protože, jak jsem říkala, my teďka platíme na důchody našich rodičů a oni potom budou platit na naše důchody. Tak to je to teďka nastavené a proto musíme podpořit mladé rodiny s dětmi. Dál můžeme využít například více zdrojového financování. Můžeme využít našeho národního bohatství. Jo, třeba teďka, když se podíváme, vrátíme zpět, kauza lithium a podobně. No a dalo by se i říci, že vlastně kdyby jsme tady nepodporovali politické neziskovky a nešlo politickým neziskovkám neuvěřitelná darda peněz, tak i na tomto se dá vzít a pomoct právě tam, kde je to potřeba, a to jsou seniori a mladé rodiny s dětmi. Nenadarmo je litiový ministr zpět ve své funkci tam, kde byl předtím, v rámci podpisu toho memoranda s Australany. Ale pojďme dál, pojďme se podívat na další otázku. Podívejme se na poslední novelu zákona o pomoci hmotné nouzi, respektive zlepšení života důchodců a rodičům samoživitelům pobírajících dávky v hmotné nouzi. Jedná se o návrh poslanců Víta Kaňkovského, Markéty Pekarové Adamové, Olgy Richterové, Anny Gajduškové a Jana Bartoška na vydání zákona, kterým se mění zákon číslo 111/2006 sbírky o pomoci v hmotné nouzi ve znění pozdějších předpisů. Jednalo se o druhé čtení, kdy si vystoupila v poslanecké sněmovně 26. června 2018. O čem tento zákon pojednává, co je jeho podstatou a co přinese seniorům a rodičům samoživitelům? Tak já bych tě ještě na začátek trošičku opravila, protože se vlastně jedná o jiný návrh. Co se týká toho, jak jsi říkal na začátku, že je to na zlepšení života důchodcům a rodičům samoživitelům, tak toho se týkal můj pozměňovací návrh. Ale jinak obecně, tento návrh upravuje poskytování pomoci k zajištění základních životních podmínek osobám, které se zrovna nacházejí v hmotné nouzi, prostřednictvím dávek pomoci v hmotné nouzi. Ale hlavně se jedná o tom, že současný právní stav je takový, že výplata části dávek hmotné nouze prostřednictvím poukázek je povinná. V jejich návrhu, na který já jsem dále navazovala svůj pozměňovací návrh, šlo hlavně o vyjmutí určitých skupin osob, jako jsou invalidé ve třetím stupni, osoby osobně pečující o dítě ve věku 10 let závislé na pomoci jiné fyzické osoby ve stupni 1, ve stupni 2 nebo ve stupni 3 a 4, což je vlastně už úplná závislost. A také se týkal osob starších 68 let, aby tyto poukázky právě nepobíraly. A já jsem na tento jejich návrh dávala svůj pozměňující návrh, a to takový, aby se ten jejich návrh rozšířil ještě o rodiče samoživitele a o osoby starší 65 let. Oni tam vlastně navrhovali 68 let a já to tímto pozměňujícím návrhem měním na 65 let, což je aktuální věk odchodu do důchodu. Takže vlastně k těm osobám, které oni měli v jejich návrhu, přidávám ještě tyto dvě skupiny, které jsou tímto velice ohrožené. Takže jedná se tu o pobírání potravinových poukázek, kdy se jednalo o snížení věku pro možnost jejich pobírání z 68 na 65 let v rámci teda toho tvého pozměňováku, a také matky, otcové, samoživitelé, dětí, které nedovršily věku 18 let. Je to tak? Ano, je to tak. Takže nejprve si řekněme, o jaké poukázky jde, jakou mají hodnotu a co všechno za ně lze pořídit. Jde jenom, řekněme, o potraviny nebo i o léky, případně ošacení nebo další komodity, které lze tyto poukázky pořídit. Ano, tak vlastně jedná se o poukázky v hmotné nouzi, kterým se také říká asistent pasy, a slouží ve smyslu, nebo vlastně k přímému nepeněžitému odběru potravin, základních
hygienických prostředků, dětského a lékárenského zboží, školních potřeb a taky oděvu. Jedná se tedy vlastně hlavně o zboží, které zajistí osoby v hmotné nouzi základní životní podmínky. Na druhou stranu tyhle ty poukázky není možné použít například na nákup alkoholu a tabákových výrobků. A také vůbec nelze směnit za hotovost. Co se týká těch nominálních hodnot poukázek, tak jsou příjemcům nabízeny v nominálních hodnotách 20, 25, 30, 50, 100, 200 a 500 korun. Kde všude, v jakých obchodech lze tyto poukázky použít, aplikovat a přijímají je vlastně všechny obchody? Tak určitě všechny obchody nepřijímají, přijímají je pouze partnerské obchody, zatím to jsou řetězce masouzeniny Makovec, Albert, Hruška a Tesco. Bohužel ale z praxe víme, že ta síť obchodů, které poukázky přijímají, je zcela nedostatečná a v některých obcích nejsou žádné obchody, které poukázky přijímají. A potom ty osoby, které tyhle ty poukázky pobírají, musí de facto ještě vynaložit další prostředky na to, aby si mohli obstarat základní potraviny, oblečení, hygienické potřeby a musí tak potom utrácet za dojíždění do větších měst. Na to jsem se chtěl právě zeptat, protože oni tedy mohou být, abychom si to tedy sumarizovali, mohou být uplatňovány tyto potravinové poukázky pouze v obchodech nasmlouvaných dodavateli typizovaných poukázek, takže tady potom vznikají ty sekundární náklady spojené s dopravou lidí do vzdálenějších obchodů, abychom to vysvětlili, které poukázky přijímají, protože nejbližší obchod, dejme tomu za rohem, ty poukázky nebere, nepřijímá a lidé v podstatě musí dojíždět do nějakého, řekněme, nejbližšího okresního města, kde najdou obchod, který ty potravinové poukázky používá, respektive přijímá, takže na to si lidé asi hodně stěžují, že? Ano, já už jsem se setkala s mnoho organizacemi, které se právě setkávají a sdružují rodiče samoživitele. Mluvila jsem i vlastně se zástupci, kteří jednají často s důchodci. A tedy ten problém je opravdu rozšířený. A to hlavně u lidí, kteří žijí na vesnicích. A právě z tohohle důvodu jsem také podávala tento pozměňující návrh na vyjmutí určitých skupin osob, aby tyto poukázky nepobírali. My jsme tu hovořili samozřejmě o lidech ve třetím stupni invalidity, co například třeba u lidí v důchodovém věku nebo osob se sníženou mobilitou, jaké komplikace pro ně představují tyto poukázky? Tak pro ně už je komplikace jako taková a veliká vůbec si do toho obchodu zajít. A pokud ještě musí vynaložit úsilí, aby vůbec se dostali ještě do jiného města pro obyčejný nákup, pro obyčejné pečivo, tak to už je opravdu pro ně nadmíru. A pokud ve svém okolí, ve své blízkosti nemají například někoho z rodiny nebo příbuzného, tak se to pro ně stává téměř nereálné, aby se pro základní potraviny dokázali dopravit do jiného města. V souvislosti s tím mě napadla možná taková otázka, co se stane v případě, kdy člověk nevyčerpá celou hodnotu dané poukázky, řekněme na měsíc, přechází potom ta částka, kterou nevyčerpá, do měsíce následujícího. Tak v případě, že jde do obchodu a koupí si například věc, která stojí 10 korun a nejnižší hodnota poukázky, jak jsem tady zmiňovala před chvílí, je 20 korun. Ten člověk už si nechce vůbec nic dalšího koupit, protože v tu chvíli nic nepotřebuje. Tak zbylá hodnota poukázky bohužel propadne. Tak to je takové nedomyšlené, řekněme. Proč se vlastně vůbec zavedly, nebo k čemu jsou tyto potravinové poukázky dobré, v čem spočívá výhoda tohoto nástroje nebo tohoto mechanismu? Tak hlavně se zavedly proto, aby vlastně dávka nebyla zneužívána na nákup alkoholu, cigaret, tak aby nebyly zneužívány na hracích automatech, ale sloužily opravdu k účelu jemu určenému, což už je, ať už je na nákup potravin, hygienických potřeb, školních potřeb a podobně, jak už jsem zmiňovala. Těm navrhovatelům tohoto zákona nebo v rámci návrhu potravinových poukázek muselo být i předem jasné, že se bude muset nejdříve nasmlouvat síť obchodů, které tyto poukázky budou přijímat, takže v podstatě to není absolutně vůbec domyšlené. Přesně tak. Nevystavují tyto poukázky, a možná to narážíme i částečně na určitý sociální rozměr, který se toho týká, nenaráží v podstatě lidé nebo jejich držitele na určité trapné situace v obchodech, třeba kdy zákazníci stojící ve frontě pozorují toho člověka, který místo peněz platí těmito poukázkami, nedochází k jakési stigmatizaci poukazováním na tyto lidi jako, řekněme, sociální případy, občany druhé kategorie. Setkáváš se s tím ve smyslu tom, že si také lidé stěžují i na tento rozměr? Ano, je to té další zjevu, se kterými se právě tyto osoby setkávají. Často se stěžují hodně rodiče samoživitele, kde třeba ve frontách, na pokladnách se setkávají s hloupými a degradujícími poznámkami ostatních nákupčích. Často mi říkali, že se například
například setkali s tím, že paní prodavačka na pokladně netušila, co s takovou poukázkou udělat, volala vedoucí, tím pádem se tam tvořila ještě větší fronta a ty lidé na ně hloupě pokřikovali, že se jedná o socky a tak dále. Nebudu dál jmenovat. Tak, v jakém stavu se tento zákon nachází, mají vůči němu někteří poslanci a zejména tedy těch pět navrhovatelů, o kterých se vlastně rozšířila tento zákon ještě o ty další skupiny, tak mají k tomu nějaké výhrady a pokud ano, jaké povahy tyto výhrady jsou? Tak vlastně druhý zákon, který omezuje jenom určitou, nebo druhý návrh zákona, který omezuje pouze značně méně skupin, je vlastně návrh od ANA, takže ti si budou chtět pravděpodobně prosadit svůj návrh. Teďka v tuhletu fázi to prošlo druhým čtením, půjde to do třetího, ale ještě předtím bude projednávání ve výborech, za což budu bojovat za to, aby právě tento návrh prošel a s tím i můj pozměňující návrh. Tak fajn, půjdeme ještě na poslední věc, závěrem se ještě přesuneme do 8. června 2018, kdy si navštívila věznici v Břeclavi. O jakou formu návštěvy se jednalo nebo s jakým záměrem nebo účelem si tam jela? Tak já jsem jako členka podvýboru pro ochranu práv osob omezených na svobodě a podvýboru pro vězeňství a v rámci toho se taky potřebuji seznámit s problematikou, stavem, podmínkami výkonu trestu odsouzených a s pracovními podmínkami personálu v jednotlivých věznicích. V neposlední řadě taky s funkcionáři, kteří se na tomto všem podílí, s jejich přispěním lze tyto skutečnosti vlastně porovnávat, posoudit a hledat možnosti ke zlepšení. No a v rámci toho jsem navštívila právě zmíněnou věznici Břeclav. Ještě jsem také navštívila věznici Kuřimy, byla jsem ve Valdicích a v Brně v Bohunicích. Takže to nebyla jediná věznice, ve které jsem byla. Tedy, to je tedy dost věznice. Jak dlouho předem byly tvé návštěvy plánované? Jednalo se čistě o tvou iniciativu, nebo jsi tam byla někým vyslána postupně do těchto věznic? Tak, zrovna tady na té návštěvě v Břeclavi, tak se jednalo o stížnost jednoho vězně. Nechci tady zveřejňovat jeho jméno, ale v rámci vlastně té jeho stížnosti, tak na podvýboru tyto stížnosti projednáváme. Ještě abych to upřesnila, tak přímo na podvýboru pro ochranu osob omezených na svobodě a v rámci toho se snažíme s ostatními členy si rozdělit a navštěvovat tyto vězně a zeptat se, podívat se do věznice a opravdu ověřit realitu. A o jaký typ té stížnosti se jednalo daného vězně v Břeclavi? Tak jednalo se o propuštění na svobodu. Tak to bych si tedy nestěžoval v rámci, tedy pokud jsem uvězněn a jsem propuštěn na svobodu, tak to je to poslední, co bych si stěžoval. Ne, právě odsouzený má vážný zdravotní stav blízkých osob a je odsouzený celkem na 13 let, má odsouzených nějakých 13 měsíců, pokud si vzpomínám dobře, a v rámci toho, aby mohl pečovat o své blízké, tak ano, takhle, žádal o podmínečné propuštění. Já jsem to pochopil tak, že měl být propuštěn na svobodu a proti tomu se nějakým způsobem ohrazoval, tak proti tomu se nikdo neohrazoval. To se nikdo opravdu skutečně neohrazuje. Ano, rozumím. Já jsem právě myslel, že ten SPD vyslala do té Břeclavské věznice, ale i do dalších věznic, aby si zmapovala, obhlédla nebo vytipovala věznice, do kterých budou umístěváni někteří politici z předchozích vlád, třeba ti, kteří se pohádali v rámci vyslovování důvěry vlády. Tak to ne, to bylo vlastně ještě předtím, že? To opravdu ne. Kam si se v té věznici představila, pokud to ze všeobecníme i v ostatních věznicích v Kuřimi a tak dále ve Valdicích dostala, kam si se dostala a co si měla možnost vidět v rámci těch věznic, nebo jakým způsobem probíhala tvá obhlídka, kdybychom to měli opravdu popsat, co si tam dělala a jaký úkol si tam vykonávala. Tak vzhledem k tomu, jak už jsem zmínila, tak jsem vlastně ve dvou podvýborech a oni se vzájemně prolínají. Takže já to beru tak, když už nějakou věznici navštívím, tak se snažím bavit jak s odsouzenými, tak zároveň s dozorci, se zaměstnanci věznice, s ředitelem věznice. A vlastně můžu říct, že ze všech věznic, které jsem navštívila, tak co se týká dozorců, zaměstnanců, ředitelů, tak se shodují na tom, že vlastně mají nedostatek pracovníků, nedostatek dozorců. To je asi tak jakoby jeden ze jmenovatelů, který opravdu skutečně spojuje téměř všechny věznice, které jsem zatím navštívila. V Kuřimi jsem se také vlastně setkala s tím, a to i tedy například v Brně, že mají nedostatek vlastně zdravotního personálu. Jo, s tím souvisí, že třeba například, když potřebují odsouzeného dovést k lékaři,
tak eskorta do nejbližší nemocnice vychází zhruba na 30 tisíc korun. Takže pro tu věznici i pro nás je samozřejmě lepší, aby každá věznice měla své lékaře, alespoň na částečný úvazek. Jo, takže tohle jsou takový hlavní problémy, se kterými se ředitelé věznic potýkají. A potom z druhé strany, pokud máme nějakou stížnost, nějaké dané věznice, tak si promluvím i s daným odsouzeným, snažím se zmapovat tu situaci, ale ve většině případech jsem došla k závěru, že se jedná o chronické stěžovatele a ve finále dojdeme k tomu, že vlastně těm odsouzeným takovým chronickým stěžovatelům v těch věznicích celkem nic moc ani nechybí. Jaký na tebe udělali dojem podmínky vězňů, které v Břeclavské, a nejenom v Břeclavské, ale i v území ve Valdicích a nebo v Brně panovaly, jsou vyhovující podmínky, nebo takhle, dá se vůbec hovořit o přílišném komfortu vězňů, pro které má být vězení nebo pro které má vězení představovat určitý trest za spáchané zločiny? Samozřejmě nehovoříme o nějakých středověkých plesnivých kopkách, ale zase ne o pětihvězdičkovém hotelu. Tak jaké podmínky nebo jaké podmínky by měly panovat ve věznicích podle tebe, nebo s čím jsi se setkala? No tak na začátek bych asi řekla, že asi nikdo z nás by se do těchto prostor nechtěl dostat, protože ztráta svobody je asi to nejhorší, jedna z nejhorších věcí, které nás vůbec můžou potkat. Ale z hlediska kvality života odsouzených je vlastně v Břeclavi jsou dva areály. Jedno je detašované pracoviště v Poštorné. To určitě je příjemnější, jak pro vězně, tak pro vězeňskou službu. V Poštorné ale představuje jistou nevýhodu velká absence kuchyně. Potom tam mají hlavní pracoviště, které je vlastně v centru města. A z toho centra města, z té věznice, musí veškerou stravu vězňům dovážet do té Poštorné. Jo, takže tam si vězni celkem stěžují, že kvalita jídla je nedostatečná, že mají malý přísun ovoce, zeleniny, anebo že nedostávají naprosto teplou stravu a podobně. Ale vzhledem k těm podmínkám, co ta věznice musí absolvovat, než to jídlo dopraví, i když se jedná o nějaké tři kilometry, tak i tak vlastně to jídlo, než ho naloží, než ho potom převezou a vyloží, tak opravdu jako nedivím se tomu, že tam určité druhy stížností jsou. Na druhou stranu ta kvalita života v té Poštorné je určitě příjemnější než v samotném centru, ale všude bylo ten naprosto čisto. V centru si chválili kvalitu stravy, nebyl tam vůbec žádný problém. A měla jsi možnost, to poslední otázka, měla jsi možnost s některými vězni komunikovat, třeba co bylo předmětem vašich rozhovorů, jaké byly tvé otázky a v jaké jsi na ně dostávala odpovědi, pokud jsi tady měla tu možnost? Ano, tak jednalo se o poměrně spontánní vyjadřování odsouzených během prohlídky v ubytovacích prostorech. Při prohlídce se namátkově vždycky zeptám různých vězňů, jak se mají, pokud chtějí, tak mi i prozradí, za co jsou odsouzení, ne jak dlouho jsou odsouzení. A brali to oni při komunikaci s tebou, že si představovala rovnocenného partnera, nebo to brali tak jako, že nějaká poslankyně si chce nahnat politické body a snaží se předstírat, že se stará o podmínky vězňů, přičemž to je v podstatě jedno, nebo jak oni k tobě přistupovali vlastně? Tak já si myslím, že s ničím takovým jsem se nesetkala, že naopak to brali tak a byli rádi, že se na ně někdo přijde podívat. Vesměs jsou všichni spokojení s prací dozorců, s prací ředitelů. Nezaznamenávala jsem nějaké velké případy toho, že by v nějaké věznici bylo to, že by se někdo stěžoval právě na práci dozorců nebo ředitelů. Takové stížnosti opravdu nezaznamenávám, jsou to vesměs drobnosti a potom jsou hodně ti chroničtí stěžovatelé, kteří se opravdu stěžují na cokoliv, ale všechno ředitelé jsou ve všech věznicích byli naprosto ochotní, že mi ukázali, že opravdu tak to skutečně není. A vlastně při tom rozhovoru třeba s tím daným odsouzeným, tak se potom nakonec ukázalo, že to opravdu tak jakoby není, jak to původně říkal. Jaký dojem jsi si z této návštěvy nebo z těchto návštěv vytvořila? Bude to mít nějaký vliv na agendu, které by se si chtěla věnovat v této oblasti v rámci vězeňství, nebo spíše se budeš primárně zaměřovat na tu sociální politiku? Tak já se určitě budu zaměřovat na sociální politiku, ale musím říct, že práce v tomto oboru je taky velice zajímavá a určitě se jí také budu věnovat. Co bych asi řekla a vypíchla, je to, že je opravdu skutečně potřeba pomoct ředitelům věznic, a to s náborem nových dozorců. Pro těch je opravdu nedostatek. A zároveň s tím souvisí i to, že věznice máme celkem přeplněné a těch dozorců minimum.
To je samozřejmě i otázka, která se pojí s tím, do jaké míry můžeme motivovat lidi, aby se ucházeli o tuto profesi dozorce ve věznici, protože přece jenom ta atraktivita a určitá společenská prestiž nedosahuje takové úrovně, že by lidé přímo se hromadně hrnuli na tuto pozici. Já souhlasím s tím, protože skutečně, když jste přímo v té věznici, tak musíme si říct a zcela otevřeně a na rovinu, každý dozorce po dobu, kterou tam tráví, tak je svým způsobem zároveň i též zavřený jako ty odsouzení. Rozumím, přece nám je to tísnivé prostředí, které příliš nasvědčuje jaksi osobnostnímu rozvoji, řekněme. Přesně tak. Na druhou stranu všichni, všem dozorcům patří můj velký obdiv a poděkování, že tuto práci vykonávají, protože je to jedna z nesmírně důležitých prací tady pro nás, pro občany České republiky. Zajišťují nám tím bezpečí a starají se o to, aby jsme žili v bezpečné zemi. Povídali jsme si s poslankyní parlamentu České republiky za hnutí SPD Svoboda přímá demokracie Lucí Šafránkovou, která je zároveň místopředsedkyní sněmovního výboru pro sociální politiku. Probrali jsme některé aktuální novely a návrhy, které se projednávají v poslanecké sněmovně ohledně rodičů, samoživitelů, seniorů a také věci týkající se důchodového pojištění. Lucko, já ti moc děkuji, že jsi nás udělala čas. My jsme to museli trošku zkrátit, takže jsme příliš, řekněme, detailně rozebírali to vězeňství, třeba i ty sociální záležitosti, na které bych se chtěl zeptat, protože jsem měl přece jenom hromadu dalších otázek i detailnějších. Můžeme rozhovor po komunálních volbách, až se vše uklidní, tak zrealizovat v rámci toho vězeňství třeba. To jsou velmi zajímavé otázky, které se opomíjejí. Ale já ti pro dnešek poděkuju, že jsi si nás udělala čas a těším se na vysílání ohledně komunálních voleb, které v podstatě budeme vysílat někdy tuším v září, což podle toho našeho schématu. Takže těším se na slyšenou příště na svobodném vysílači a děkuju. Vítku, já taky moc děkuju a přeju všem posluchačům pokud možno klidný večer. Ahoj a naslyšenou. Tak to je definitivní konec páté celostátní celorepublikové konference, volební konference hnutí SPD, která se konala v sobotu 14. července 2018. Já věřím, vážení posluchači, že se vám tato reportáž, respektive tohle vysílání program svobodného vysílače líbil a budeme rádi samozřejmě kvitovat s nadšením, když tyto relace a i ostatní relace svobodného vysílače budete šířit prostřednictvím YouTube anebo v archivu na našich stránkách svobodný-vysílač.cz i na sociální sítě, anebo zasílat vašim kamarádům, přátelům, známým prostřednictvím e-mailů. Tak to by bylo pro dnešek vše. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů a samozřejmě příjemně strávené chvíle při poslechu dalších pořadů u nás na svobodném vysílači. Hezký večer.